Tak, přátelé, chlapi, já vás... Já tě stáhnu. Tady vítám. My jsme si tady chvíli pouštěli hudbu, aby jsme se naladili s Ivem. Teda nepouštěli, Ivo pouštěl. A já vám chci představit tady Ivo Janečka, pokud ho neznáte. Kdo ho znáte, pošlete palečky, ať víme aspoň, že to jako, že to prostě nějakým způsobem funguje u vás. A my se dneska budeme bavit o pár věcech. A ty věci jsou vlastně, jak nebejt jenom tak jako hodnej na tu ženu, protože, jak jsme zjistili všichni, tak to pořád jako nefunguje. Pak se tady chceme zeptat Iva, protože ne všichni to umí a musím se přiznat, že já taky nejsem žádnej specialista na takovou tajnou techniku vzdálených nebo jakoby energetických orgazmů. Se jim taky říká, že ty ženy se jako nedotýkáš a ona prostě najednou má orgazmus. A to se samozřejmě dozvíte, jak to dělat a možná zjistíte, že to třeba tak jako nejde s každou. A že to možná je o té ženě a ne o vás, ale nebudu předbíhat. No a pak bych chtěl se tady vlastně Iva zeptat, jak to má s tím ohněm a proč vlastně přes něj chodí a kdy se k tomu jako dostal. A protože spousta z vás vlastně byla na srazu z těch mužů a možná jste neměli nikdy možnost se na tohle to jakoby Iva zeptat. A vlastně se opak budu chtít zeptat ještě na pár dalších věcí, které tady z tohohle z toho vyplnilo. Takže Ivo, já tě tady vítám. Ahoj. Na čau. Čau. Já mám pocit, že jo, už se nás dívá 22 lidí, to je výborný. Dneska to je docela jako plný. A já jsem se tady s Ivem dohodl, že to budeme vysílat jenom do toho srazu těch hustých mužů. A já tady teď se budu snažit chvíli kontrolovat, jestli to tam jako je, anebo není. Takže když tak mi tady napište, jestli to tam chlapi vidíte, protože já jsem se to snažil z toho mýho, jo, už to tam vidím. Vidím, krásný. Já si sem napíšu kuk. Jakože to tady funguje. Ano, ahoj, moc se těším. Čau, Jaroslave. Jaroslav je náš skalní sledovatel. A čau, Jaro. Pokládej nám otázky, jo. Cokoliv, prostě zeptej se úplně odkudkoliv. My jsme schopni na cokoliv odpovědět, protože oba jsme teď v takovým módu nemluvícím. Jo, já teda jsem jako rozmluvený, ale musím říct, že i na mě je to jako nemluvící. Takže já předám teď na chvíli ti, Ivo, ten hovor a vlastně, jestli by si nám nemohl říct teď, jak jsi se vlastně jako dostal k tomu, čemu někdo by řekl šamanismus nebo chození přes uhlí nebo dělání těch divných věcí, kdy prostě si nespálíš ty nohy a, no. A tak. No, vlastně přemýšlím, jako kde byl ten první impuls, ale myslím, že to bylo od muziky. Mm-hmm. A já jsem totiž začal hned po revoluci, když se jako člověk mohl dostat k nějaký jako trošku jiný muzice, tak jsem začal poslouchat jako hodně etnickou muziku a od toho jsem se vlastně dostal k šamanismu. A mezi tím, že byla ta revoluce a nějaký reiki a takovéhle prostě šílené věci. Astrologii jsem dělal jednu dobu dost intenzivně. A vlastně ta cesta byla tak jako, že vlastně mě dává smysl dělat věci, kde jsou nějaké emoce, kde fakt něco prožiju, jo? Že mě úplně nebaví takový to, jako že budu sedět za zenu. A taky jsem si zkoušel i zenový meditace. Ale že to mi tak jako úplně nic moc neříká, no. A pak jsem se nějak jednoho dne dozvěděl, že vůbec, jako, že vůbec se chodí někde po žavým uhlí a dokonce, že se chodí i v Čechách, tak jsem pátral. A to bylo tak rok 97, což připomínám tenkrát, ještě ten internet moc nefungoval, jo, takže vycházely nějaký takový EZO časopisy. No a tam jsem se dočetl, že to dělá nějaký Míra Kašpar a že to dělá někde u Českých Budějovic ve Skřidlech.
A tak jsem se tam prostě přihlásil. Ono to teda nebylo úplně ve Skýdlech, ono to bylo vedle na Nesměni, což je taky takové známé duchovní centrum. Ale dělala to tam ten Míra Kašpar a shodou okolností tam natáčela, myslím, Prima tenkrát takový nějaký pořad záhady, mysteria nebo něco takového. No a já jsem vlastně v té době už jsem měl za sebou vlastně regresní terapii, kterou jsem dělal a nějaké takové věci, takže jsem dělal jednotlivě s klientama poradenství a nějaké terapie. A vlastně jsem měl takový nutkání, jako, že bych měl něco dělat s těma skupinama. A to prosím vás zase, jako, to je prostě druhá polovina 90. let, jo? To se tady ještě takové věci moc nedělali. Dneska už to dělá, jak říká moje babička, každý, kdo má v prdeli díru. A, Počkej, tak to dělá každý. A teď jsem to pochopil, co tohle s toho rekordčení mi až jako dneska z toho jako došlo, že to teda vlastně dělá každý. No a tak já pracuju, víš, jako já prostě něco řeknu, klient něco řekne a klient udělá. Aha. No, tak to. No a takže já jsem se teda přihlásil a jako samozřejmě jo, ten první přechod byl fakt jako docela hustý. Ale nastalo to, co se stává jako spoustě lidí po takovýmhle zážitku a speciálně po tom přechodu přes ty žavý uhlíky, že jsem jako přešel a teď úplně takový tohle máš dělat s těma lidma. Tak jsem si to jenom zapamatoval a pak, když jsem přijel domů, tak jsem říkal, ty vole, jako, tak jako to si jednou přijdeš přes uhlí, jako, co jako, a kde, a jaký program, a co blbneš. Ale prostě to bylo úplně jasný, jako to bylo, to říká, vnuknutí. No, já jsem to měl úplně stejný jako ty, přesně, že jako to je taková blbost, že si řekneš, jednou něco člověk jako zkusí a víš, že to máš jako dělat. No, musím říct, že kdybych to jako víckrát a zaplašil to, tak už pak potom jakoby nepůjdu, ale že jsem si to jako dovolil, tak přesně jak to říkáš, už tě do toho nebudu skákat. No, takže to bylo v září 98 tohle, nebo v říjnu, tak nějak na podzim. A teď já jsem říkal, no dobře, no tak jak já to udělám? No tak trošku něco teda odšlehnu od toho Míry. Pak jsem si říkal, no kdyby se mě tam někdo nějak jako extra rozjel, to už jsem měl za sebou holotropní dýchání a takové věci, tak s ním umím něco přes tu regresi udělat, tak jsem říkal, tak z tohohle pohledu to bude bezpečný. A teď teda, tak jsem si tak nějak poskládal, já hodně pracuji s muzikou, takže jsem tam hodně jako pouštěl muziku a takové ty ošovky různý jsme dělali a tak, to mě dává smysl. No a teď kde, že jo, to taky jako není tak úplně nějaký takový jako centra, jak jsou dneska, to nikde nic takového nebylo vlastně. A takže, nebo jsem o nich nevěděl aspoň. Ale v té době já jsem vlastně spolupracoval se scoutama, který mají nádhernou takovou základnou kousek od Poličky, kde jsem ještě donedávna bydlel. A protože jsem se znal s tím Doganem, co jim tam šéfuje to, tak jsme se domluvili, že to tam udělám. Jeho žena se svou kamarádkou, že mě tam budou vařit. A začalo se to skládat. Jo? A já jsem prostě po novém roce si řekl, aha, no, tak měl bych asi pozvat ty lidi. A já už ti nevím, jo, vlastně to, takže jsem dal nějaký inzeráty do regenerace, nebo prostě přes nějaký známý jsem prostě jako, že co dělali reiki a nějakou jogu a tak, že teda jako pozvou. No a bác ho, přihlásilo se mi 40 lidí, jo, na ten první termín. Já jsem prostě prožíval jako bezostatnosti, když jsem si říkal, ty vole, jako jednou si přejdeš, jo, a jako 40 lidí. Prostě fakt jsem říkal, no to není možný, jo, a teď fakt jsem byl úplně z toho posraný. No ale pak jsem si vždycky vzpomněl na ten okamžik, když jsem věděl, jo, tohle je to, co máš dělat. Tak jsem si vždycky říkal, jste mi do toho navezli, tak se snažte. Já udělám všechno pro to, ale máte to ve svých rukách. No, takže tenkrát jsem prožíval takové hodně ezoterické období, tak jsem to měl tak postavený, jakože magie a tak, že jo, tak no, každý jsme si tím prošli, ale jako fakt přijelo těch 40 lidí, no a povedlo se. Jako tenkrát se nespálil nikdo. No a tak od té doby to dělám prostě, no. Takže to už je více jak 20 let a na hrubo jsem to tak počítal, já to nemám úplně podchycený, takže spíš takový odhad, že ale aspoň 10 000 lidí se mnou přešlo přes uhlíky.
To máš tak, takový tak, 500 chození, ne, třeba? No, ono jak kedy, jo, jako já jsem měl několik chození, kde bylo 200 lidí, že jo, ty firemní, takže ono se ti to pak jako naskládá. Takže na Hustej, že jo, tam je taky 100 lidí, no, tak ono to pak jako jde docela rychle, no. Takže já vlastně, teďka říkám, už to dělá skoro kde kdo, ale já jsem vlastně první firemní chození jsem dělal nějak 2005, 2006 nebo tak. To taky tenkrát tady možná dělali jeden, dva lidi, ani nevím vlastně. A no, takže od té doby to, no a samozřejmě jsem, jako hodně se to u mě změnilo. Vlastně ten důvod, proč to dělám a proč mě to dává smysl pořád, tak za A, ty uhlíky mají 500 stupňů a fakt po nich jdeme vlastníma nohama. Tam není žádná jako zábrana, žádná záchrany, lano, nic. Takže je to jako velmi pravdivý. Tam prostě nic nebo kecáš. A vlastně to rozhodnutí, nebo pro mě vlastně je vždycky důležitý ten okamžik toho prvního kroku. Jakože vychytat ten správný okamžik, kdy někde tam vzadu je takový ten hlas, který říká, jo, teď je ta možnost a jít, jo. Tak to je jako jeden level, vlastně vychytat ten impuls toho vesmíru, že teď je ten správný okamžik, ale pak ten druhý level je vlastně připustit si, že možná dneska není ten správný okamžik. Že prostě dneska není čas umřít, v jednom filmu. Takže vlastně připustit si, že i tohle je ta možnost. Jo? Že prostě z nějakého důvodu to jako neudělám. A to je možná vlastně ještě těžší a speciálně pro chlapy, který, nebo pro lidi obecně, kteří jsou zaměřený na nějaký výkon, mají takovou jako, že je hodně sebedisciplínu, že já to prostě musím udělat, prostě už jsem tady a zaplatil jsem si to, nebo je tady ta firma, tak prostě to dáme, kdyby se měl spálit. Tak si myslím, že to se těm lidem jako docela jasně ukáže, že jako by měli možná trošku jako zvolnit a jako poslouchat nějaký ty impulzy, které možná mu říkají, hele, ale dneska jako úplně asi to není úplně správně. No, no a tak ta zpětná vazba těch lidí jako hodně, speciálně na tu Hájenku, protože to je fakt jako neuvěřitelný místo, už to tam dělám fakt dlouhou dobu, tak je to tam takový jako už trošku vymodlený. Tak tam se lidi vracejí, jo? Tak zhruba 50% lidí prostě jezdí opakovaně, jo? Že přijdete prostě jako, že tam je, jak říkám, polovička mazáku. A o to je vlastně silnější. Jo? A zajímavý je, nebo zajímavý, ono to je logický, jo? Ty lidi, co jezdí opakovaně, tak vlastně říkají, že o ty uhlíky už ale vůbec nejde. Jo? Že jde prostě o to, co se tam děje kolem, že vlastně vůbec neví, jako, co se bude dít, protože ale vždycky se tam něco děje. A je důležité vlastně přijet tak jako otevřený tomu, že prostě ať se bude dít, co se bude dít, tak to přijímám a jdu do toho. A že vlastně ty uhlíky to už jako vlastně ani není důležitý. No ale samozřejmě, když je tam někdo poprvé, tak je jasný, že to je ta meta. No. A možná bych se mohl teď podívat taky, že nejenom ty uhlíky, ale že tě možná začala zajímat i vlastně ta magická sexualita. No to tě... jsem myslím. No, jak jsi se k tomu dostal? No, protože já vlastně na tom mým semináři, který je teda od pátku do neděle, tak vlastně celý nedělní dopoledne, kromě nějakého sdílení, jako věnuji povídání o tantře, o vědomé sexualitě, o sexuální energii. A ono to vlastně velmi úzce souvisí a spousta učitelů tantry vlastně dělá nějaký šamanský věci. Já zase jako ještě teda, abych se trošku vrátil, já za A nejsem šaman. No, to stát se šamanem to není jen tak. Za B existuje na to takový zvláštní slovo šamanista. Prostě já používám šamanské techniky, ale určitě jsou tak jako transformovaný, tak aby je mohl absolvovat současný moderní člověk a byl vůbec schopný to absolvovat a dával mu to nějaký užitek. No a co se týká ty sexuality, tak vlastně šaman pracuje s velmi podobnou energií. Jo? Je to vlastně o návratu ke své podstatě, k tomu, že hledám, co jsem zač. Jo? Pro mě vlastně, jestli má vůbec jako smysl nějaká duchovní cesta nebo osobní rozvoj, tak ten princip je, že hledám, co jsem zač.
A to není jednoduchý, protože my máme spoustu na sobě takových nálepek, takových masek, které jsme si nasadili jednak my sami před světem, aniž bychom to věděli. Některé jsme si nasadili, protože se třeba potřebujeme ochránit. A teď jako ta cesta toho odlupování a toho, co jsem já zač, a poznávání toho, že možná vevnitř jako nejsem úplně tak, jak si představuje můj partner, rodiče, šéf, společnost, nevím, Babiš třeba, tak to není jednoduchý, protože vlastně většina z nás má takový jako strach se podívat dovnitř, protože mám pocit, že tam je někde takový jako nějaký bahno, který strašně smrdí. A to souvisí i se sexualitou. Jo? Tam těch sexuálních tabu je strašně moc. Takže jedna z těch cest vlastně, jak jako k tomuhle dojít, kromě toho šamanismu, jsem vlastně jako došel k té tantře. Já jsem se té tantře... Dobře, děkuji, Daniela, Mila. Ahoj. Jak jsem se dostal k té tantře, je, že už někdy zase v 90. letech jsem byl účastníkem nějaké e-mailové konference, to dnešně už taky neví, co to je, to žádný weby nebyly ještě, kde si lidi prostě mezi sebou vlastně přeposílali skrz nějaký server, nějaké e-mailové konference o tantře české. A dokonce to bylo tak, že jsme se kdysi na konci těch 90. let i sešli někde venku, tak jsme pokecali, udělali nějakou meditaci. No a jak pak bylo víc k dispozici informací a takhle jsme se tomu začali jako trošku víc věnovat. Ale furt to bylo tak jako teoreticky. No ale vlastně první setkání s tantrou bylo u tebe s Denisou na tantrické masáži, kterou jste tenkrát vlastně dělali přes víkendy a v Praze a tak. No a pak jsem ještě u různých jiných učitelů. A takže já vlastně, třeba práce s dechem, to je prostě v šamanismu. Jo? Tři klíče v šamanismu jsou dech, hlas a pohyb. No a to jsou tři klíče, které jsou v tantře, a ještě se k tomu přidá dotek. Že jo? Jo, takže fakt to je prostě strašně velký průnik. No, takže to je vlastně ta má cesta k tantře. A já vlastně... Na tom šamanském firewalkingu, což je takový ten seminář, který dělám nejvíc, tak vlastně pak po tom povídání o té tantře, tak děláme takovou jako hledání tantrického partnera. A to jsou jako fakt někdy zajímavé věci, co se tam dějou. Jako tam ženy občas spontánně prožívají ty energetické orgazmy a jedna pak asi za 3 roky přijela a říká, no nebudete mě věřit, co se mě stalo. Já jsem prostě minule, jak jsem tady byla, tak jsem potkal prostě nějakýho chlapa, jakože toho tantrického partnera, teď jsme se tam s ním milovali, bylo to úžasný a tak. No a teď nedávno prostě jdu takhle s manželem ve Svitavách po náměstí a já jsem ho tam potkala. A teď všichni jako fakt, a co jsi udělala? A ona, no nic, co bych měla dělat? Prostě je spokojená s manželem, tak nepotřebuje koukat na nějakým tantrickým partnerovi. Ale fakt prostě ona ho viděla, jo, ty 3 roky předtím, ty meditace. Jo, ty myslíš meditaci. Já jsem teď pochopil, že přijel nějaký pán na seminář, s touhle paní tam měl sex a ona ho pak potkala za 3 roky. Ne, ona ho potkala v té meditaci. Meditaci, takže doma byla oblečená, byla na tom seminář, meditovala a měla vizi. Jo. A tam vlastně to je prostě o tom, že jako si hledáš tantrického partnera a tam se s ním pak miluješ a prostě no, je to krásný a je to velmi oblíbená meditace. Pokud někdo nemá nějaký blok k sexualitě, to pak nemusí být úplně fajn, ale pak s tím dál pracujeme samozřejmě. Ale, no a ona prostě pod toho chlapa jako potkala pak asi za několik let ve Svitavách na náměstí. No. Jako dělou se tam fakt zvláštní věci, jo? Jako kolikrát prostě prší a na vlastní chození se udělá sluníčko, jo, a možná to vypadá jako, že kecám, ale prostě kdo tam byl, tak to může potvrdit, jo, že je to fakt úžasné místo, nebo kolem jsou prostě mraky a jenom nad námi sluníčko a tak. No. Jsem si vzpomněl na jiné místo, kde bylo krásně, na to chození začalo pršet, takže nám to uhaslo a jakmile jsme skončili chození, tak se zase udělalo krásně. To bylo asi pamění. To byl otec asi zrovna David Sikora dneska sdílel fotku, ale to bylo vlastně z jiné akce. To bylo z toho výcviku v Paběnicích. No, ale to tam tak bylo. A to nebej toho, že teda jsem měl sebou lampový volej, tak jsme to museli úplně zabalit, protože to byla taková protožmačen,
že to normálně hasilo ten oheň. Já jsem tam furt lel lampový olej, aby aspoň to trochu vypadalo. Že ten, ale ono to skončilo a odešli a pak kdo chtěl, tak se vrátil a normálně jsme to rozkoukali a uhlí bylo, hořelo to jak blázen. Ale nějak v té chvíli prostě zrovna... To prostě, jak se začalo bubnovat a začalo se prostě to chystat, tak, ale to byla fakt průta šmerče, no. A to se mi stalo už moc krát, že pršelo. Pár roku zpátky jsem zase tady na Slovensku v Tatrách dělal kození v lednu, jo, na sněhu. Dá se to různě, ne? To jsou takové zážitky s tím. No a ty jsi se pak dostal na nějaký ten... Že tě vlastně jako začalo bavit zkoumat ty ženy, aby bez doteku měly takový zvláštní projevy, kterým se někdy říká energetický orgasmus. Oni tak jako vlněj, ne? Máš to někde i na webu, že jo? No, já jsem to musel stáhnout, bohužel, protože ta paní, se kterou jsem to dělal a se kterou jsme dělali asi třikrát ten kurz, tak se obrátila k Bohu a už to jako nechce, aby to bylo vidět, tak jsem to musel smazat. A poté by se to nějak jako nedělal. A ono to není jenom paní, jako tyhle ty stavy může zažívat každý i chlap, jako já to běžně zažívám taky. A je to v podstatě, no se to těžko jako popisuje, když to člověk nezažije, ale je to vlastně pomocí dechu a práce s energií, případně s lehkým dotekem, může člověk zažívat pocity, který má, nebo je to velmi podobný tomu, co má při orgazmu. Může tam jako docházet jakoby trošku ke ztrátě sebekontroly, to tělo se může tak jako trošku nekontrolovat, tedy pohybovat. A co mě ale jako na tom baví ještě úplně nejvíc, tak ten pocit naprostého klidu a uvolnění potom. A nedochází tam samozřejmě k ejakulaci, jo? To je prostě to je úplně oddělený. Jo? A já jsem vlastně poprvé tenhle ten stav zažil, když jsem byl u vás na anální masáži. Mm-hmm. Jo, tam vlastně probíhala v neděli ta masáž a já jsem byl masírovaný a fakt jako přes tu prostatu jsem prostě zažil, že úplně jsem se tak, jako jsem byl celý zlatý a kolem mě a ty ses mě tenkrát nějak jako dotknul letmo úplně to a další orgasmus, jo. A já jsem přesvědčený o tom, že ta cesta k tomu energetickému orgazmu je speciálně u chlapů právě přes masáž prostaty. Jestli to tak myslím, no. No, jo, takže všechny takové ty věci, jako, já nevím co, jako i třeba, ježiš, ne dlouhej tah, ale... No, velký tah. Velký tah je super, ale mně připadá spíš jako, že to tím, jak se člověk jakoby zatne, tak zastaví vzestup ty energie. Když to, co já dělám, je vlastně opačný způsob, kdy by měl být člověk co nejvíc uvolněný. A vlastně nebrzdit to a dechem a i takovou, jako řekněme, vizualizací podporovat tu energii. Jsou tam nějaký body. Já jsem se jako podstatu toho naučil u Andrew Vance, který vlastně dělá nějaký tantrický celotělový orgasmus nebo něco takového. A to byla jako pro mě zajímavá technika, která vlastně jako doplnila to, co už jsem jako trošku někde věděl, tak on třeba jako dělá i takové věci, jako že může člověk zažívat orgasmus drážděním nebo dotekem, ani nedrážděním na různých částech těla. Takže třeba to málo kdo ví, že vlastně tady jako, ale to možná učíte vlastně teď taky, že tady jako na horním patře těsně před tím, no, ale až dál kousek, jo, jakože těsně před tím, jak ten čípek, jo, no. Tak, proto... Lochtá to tam, no. No, a to je právě to, že když se člověk jakoby prodejchá a snaží se co nejvíc uvolňovat, tak to jedno z míst může taky jako se pozbudit ten energetický orgasmus. A speciálně jako, no přesně, jo, jako žena, která si to dovolí a chlapí jako nechá, aby si ho zasunula přesně tak, jak potřebuje, sama. Tak vlastně může zažít orgasmus jenom tím, že ho vlastně kouří, jo. A na některé ženy to pak jako i velmi, a to nás třeba učí právě ten Andrew, že vlastně jako můžeš takhle, když ona leží, že jo, taky, počkej, to bylo vidět, taky tak jako, jo, takhle zasuneš jemně jako prst, a jenom, ale velmi zlehkají, tak jako, ale no, ale až jako víc dál, jo. Až vlastně na to místo, jako že těsně, než se začne dávit. Ale musí to být velmi jemný a musí fakt jako tam být jako
velmi otevřená komunikace. Hlavně ta žena se prostě musí úplně otevřít, jo, tomu. To je to, co jsi říkal, že jako ne každá žena, jako ne s každou ženou to jde. Jo. Ale jako dělal jsem to i se ženama, který prostě já už teď moc nemasíru, nebo respektive teď už jsem dlouho nemasíroval, ale když se objednali třeba na masáž, tak spíš vlastně měli jako s tím, že chtějí vlastně se to naučit, a takže jsem to několikrát dělal, jako odešli s tím, že to zažili. A, ale to prostě oni to chtěli, že jo, takže jako násilím se to nedá vnutit. A ta žena opravdu musí být jako už hodně sama se sebou srovnaná, být srovnaná se svou sexualitou, s tím, že prostě má nějaký projevy při té sexualitě. Je to hodně o práci s hlasem, jo. Dech, hlas a pohyb. A ten hlas je tam fakt strašně důležitý, protože tím si Takže když jako ta žena je s tím v pohodě a jí dám tyhle ty instrukce, aby si to uvědomila, že takhle to funguje, tak to pak většinou jde, jo. Takže si myslím, že jako všechny absolventky 10 dní už by toho byli schopni, no. Nebo většina z nich aspoň. No, tak to je k tomu energetickému orgazmu, no. To je jako v podstatě podobný, takže tam jde o to, že je ta práce s dechem, s hlasem, a prostě pak jsou na těle pár bodů, kde se to dá taky jako lehce podpořit, ale hlavně je to o tom, že ten, kdo jako to vede, čili ten, kdo jako řekně stojí, ne ten, kdo leží, tak jako opravdu hodně pracuje, tak jako si hodně pracuju s tím vědomím, to nemůžu úplně popsat, jakože vlastně vedu tu energii z pohlaví přes páteř vlastně až jakoby nad hlavu, jo, a já mám takovou divnou vlastnost, že to fakt cítím v ty ruce, jo, že úplně cítím, jako je to trošku jak když třeba, jak když máte vanu napuštěnou plnou vody a jako hrábnete do ty vany, tak jako člověk cítí, že jakoby, jo, že tomu můžu dát proud, ale zároveň to jako proudí kolem těch prstů, jako není to jako, že tlačení, ale takový jako povzbuzování ty energie. Takový prohrábnutí, jakoby. No, ale ono v té vaně, jako když tohle uděláš, tak přece jenom ta voda se pohne, jo, jakože, že to není jako, že by to nic neudělalo, ale zároveň to netlačíš, je to takový jako povzbuzení, no. Mm-hmm. Já nám chci jít zpátky k tomu velkému tahu, jak jsi říkal. Mně přijde, že to popisuješ velmi dobře. On, když my jsme se ho kdysi učili od jednoho člověka, který je strašně jako tvrdý a podle mě hrozně jako necitlivý. A já jsem sám ho objevil i jakoby ve svých 18. A když člověk jakoby ho prověřuje, a my jsme ho prověřovali se stovkama chlapů, tak spousta těch mužů nemá rádo to stažení, ale vlastně jdou jakoby do té expanze. Jo? To znamená, někdo to má rád v sedě, někdo leže, někdo jenom trochu dejchá a vlastně všichni se shodují, že se pracuje s tím pánevním dnem, že tam dojde k určitému jako stažení speciálnímu a trochu stažení vlastně krku. To znamená, že tam se jakoby, a i od Dejdy potom mám ještě jakoby tu informaci, že se jakoby dribluje ta energie mezi těma mezi krkem, mezi tady tím horním patrem právě a pánevním dnem. Takže přesně ten velký tah jako takovej nemusí být úplně, ono jako se dobře učí ty lidi, když... Jo, je to jednoduché naučení a vlastně umožní to jakoby tomu muži nepřekročit ten práh ty ejakulace. Jo? To jako, ne, že by to byla špatná technika. Jo? No. Ne, já se snažím vysvětlit, já si myslím, že to je jako součást, jo? Že to jakoby je podobný, jenom je to jako vlastně na druhé straně jakoby škály, že buď se do toho můžeš dostat jako skrz tu expanzi, to znamená, že tam potřebuješ jako víc ty energie, a když stáhneš ty svaly, tak ti vlastně tu nádobu jakoby zmenšíš, jo. To znamená, že ten velký tah je míň v tom stažení trvanlivej a jakoby tě vystřelí, že jo, na chviličku a se vrátíš, ale když to děláš v té expanzi, v té jednoduchosti, v tém jakoby uvolnění, vlastně tu práci s tím energiem, ale to může být i, že děláš nějakou pranajámu, že se nadechuješ po přední straně, nadechuješ se dolů směrem k prostatě a pak zase jako vydechuješ dlouhodobě jako nahoru a zase a hodně jakoby plníš tu energii tím tělem. Do toho někdo fakt pracuje ještě s tím zvukem, protože ty, když vlastně jakoby rozvibrováváš ty daný centra, tak zjišťuješ, že máš úplně jiný hlas, když mluvíš jakoby z hloubky,
nebo když mluvíš ze srdce, nebo když teď třeba co se s tebou bavím, tak jsem celou dobu v hlavě, že jo. Takže prostě jakoby ta energie je úplně jakoby jiná a to jsou právě ty jednoduché věci, kterými jsme jako zapomněli za ty století, kdy jsme se prostě pak začali dívat na ty různý porna a na tyhle ty jakoby věci, k tomu se máme dneska taky ještě dostat, tak vlastně my jsme jako zůstali v hlavě hlavně. Jo? A my jsme teď s Denisou před chvíli vysílali a bavili jsme se o tom, jak vlastně to porno a ten rychlej život nebo instantní život toho západního člověka, který chce jako výsledky, pilulky, acylpirin, prostě Coldrex, vakcínu. Snadnost. Jo, co? Snadnost. No, prostě vezmu si to a jsem osvícený, že jo, dám si extázi, MDMA, že jo, prostě a wow, já jsem nadšenej. A vlastně tyhle ty věci nás odpojujou, nebo jakoby otupujou ty přirozený receptory, ale nejenom jakoby receptory prostě jako tělesní, ať už je to třeba u té sexuality na penisu, kdy ten penis jakoby je extrémně třenej, takže vlastně v té vagíně, která je měkká, pak nemůže dosahovat orgazmu. Ať už je to o tom, že vlastně ty chemie, jako jsou káva, jako zneužitá káva nebo čaj, ať už jsou to prostě další cukr, že jo, ten je nejznámější, prostě tady tato droga, tak tyhle ty všechny jako nám blokujou vlastně ty receptory v té hlavě. A já vím, že my jako spolu vedeme dlouhodobě různé jako polemiky, jako že jsme oba zajedno v té stravě a chování se a těchto těch věcech. A já neříkám, že by člověk musel být prostě vegan, nebo že by musel prostě žít úplně jako v přírodě, ale když člověk začne být citlivější sám k sobě, tak mu najednou automaticky začínají tyhle ty jakože šamanský zkušenosti chodit. Jo. A já musím říct, že se znám se spoustou lidma, který vlastně jsou na tajno šamani, jo, nebo na tajno ezoterici, to je prostě holka, která je nadnárodní firmě, šéfka, nebudu říkat samozřejmě která, nebo prostě a věří v anděli, nebo prostě, protože má tu zkušenost jakoby tady s tímhle s tím. Někdo jiný se jakoby spontánně dostal do nějaké jako zkušenosti, která by se dala nazvat jako mimotělní, že třeba jako začne cestovat ve svých snech, jo, že prostě mu najednou vidí svoje tělo z vejšky a z toho úplně vystrašený a vrátí se zpátky a pak ho to začne bavit a vlastně ty věny jako objevovat. Takže moje zkušenost je, že s citlivěním se člověk dostane k těmhle takzvaným ezoterickým jakoby věděním, jo, to, co teď tady popisuješ. A kdyby vás to prostě zajímalo, tak je důležitý se do toho jako netlačit, nehrnout to, jako opravdu to jako jemně pozorovat, nechat to přijít do toho, jako je tam dobrý mít nějaký záměr. No, záměr a prostě nechat to jako prosáknout do toho svého života. To znamená, když tady Ivo popisuje teď tyhle ty zkušenosti, to není jako za týden, jo, že by si prostě dal instantní kurz, teď jsem chtěl říct chemoterapie, instantní kurz chemické terapie, která by mu dodala prostě ten nějaký ten orgasmus nebo něco takového. Ne, to bylo, že už dlouhodobě na tom pracoval, že chodil přes údy, že dělal holotropní dýchání. Mimochodem jsme měli stejnou cestu, já jsem to taky dělal. Ale, a uhlí jsem dělal u Kašpara, ale asi o pár let díl než ty. No a to no, prostě... Já jsem jenom mám potřebu dodat, že samozřejmě ten energetický orgasmus se dá velmi dobře potom zakomponovat jako do partnerské sexuality, jo? A že vlastně během toho milování můžete prožít několik těchto energetických orgasmů a je to krásné, jako když vlastně skoro... Moc krát jsem zažil, že jsme prostě se ženou jenom tak jako leželi vedle sebe, drželi se za ruce a měli jsme oba orgazmus. Jo. To prostě fakt jako takhle jde. Že to jde tak, prostě. Tak je to tak, že to může zažívat jenom jeden, jo? Že to není jako, že by oba museli být prostě takhle citliví. Ono se může stát, že i prostě to jako zrovna v tej daný moment, nebo... Jo, jasně, no, je to tak je to samozřejmě o takovým jako naladění, že ne, vždycky jsme prostě naladění tyhle ty věci. A tak je to o tom, že prostě někdy si chci fakt jako zašukat, že jo, jako, že jaký energie, prostě fakt, jako...
na to pozor, jo, hodní chlapci, jako to je potřeba si občas dovolit ten sex takový, jako že seru na ženu, jako teď se chci jenom vystříkat, protože ono nás to, jako tam je velký nebezpečí, že když jenom se starám fakt vždycky jenom, aby ta žena, tak nás to přestane bavit, jo, prostě ne, jako přestaneme mít chuť na ten sex. A ta žena vlastně jako neví, co se děje, protože jako, co, jo, tak to byla jenom blbočka. Paradoxně, když ty řekneš, že sedu na ženu a chci se jenom vystříkat, tak stejně je to vždycky z velký rezonanci, jo, to není jako, že mačo přijde tak, a čus, já tě vůbec nechci. Když tohle řeknu jako v nějaké ženské skupině, tak oni, ježiš, to bych tak chtěla. No, právě, jo, ale od muže, který je citlivý, jo, který prostě je v té rezonanci, a umí jít jakoby skrz ty její určitý jako vlny, tak ona vlastně si jako pře... Já si pamatuju, že David Deida vlastně jednou říkal, že on byl taky takovej jogín a medituje a všechny tyhle ty věci a že tak se jako jmenoval s tou ženou a nějak zrovna mu tam právě vlítla tato jakoby chuť, tak přidal prostě a té ženě praštil jakoby hlavou o tu pelest a on jako are you okay? A ona, fuck me hard, jo, prostě šukej mi tvrdě. A on úplně, se úplně jako lek, co to jemný stvoření jako by jako řeklo. Ale je, jak on vlastně dodává, je to ve chvíli, kdy už ta žena je otevřená. To je strašně důležitý. Ty nemůžeš prostě jako dělat tohleto, co tady jsme teď o tom bavíme, se ženou, která je zavřená. To znamená se ženou, kterou chodíš, kterou miluješ, už se s ní umíš milovat, je to dobrý. Jste otevřený, milujete se a v nějaké chvíli se to jako rozjede a ty vlastně pořád trochu zjišťuješ, co se mezi váma děje, jak to jako je, aby si vlastně jako neujel zase do nějakého svého šukacího jako světa, že jo, jo. To pak samozřejmě já taky řeším spoustu žen, který si jako stěžujou, že zase ten muž je vůbec necítí a že jenom prostě jde, ale to je taky typ žen, kterýho se někdy zeptám a říkám, neděláš někdy ten sex kvůli němu? A ona, jo, já to prostě udělám kvůli němu, abych měla jakoby pokoj. Já jsem říkal, no a pak se jako nediv, že nic necítíš, protože žena, když dělá sex kvůli někomu, nebo vlastně skoro cokoliv, tak se v tom necítí. Jo? To je strašně jako důležitá věc, že ta žena musí dělat ten sex kvůli sobě. Jo? Zvlášť žena, jo? Nejvíc. Muž nemusí vždycky. Může to jít jako skrz něj, může tam být jako radostně tohle, ale vždycky je třeba být tři kroky za ženou. To znamená, že když Ivo řekne, já s ní chci si jenom zašukat, tak stejně je ta žena jako už otevřená, už je jako připravená, rozjetá. Přesně. Jo? No. A jenom rozhoupeš ten vlak a ty si spíš tím myslel, jako že ne vždycky seš jako v tom energetickým... Jo, ale... Já jako většinou mám rád taky to pomalý milování a mazlice a to a postupně tak jako k vrcholu a tak. Ale někdy prostě je tam takový to a to je další věc, kterou jsem samozřejmě si hrál a občas si hraju je BDSM, ale takový to vědomí, jo? To znamená jako pojďme si trošku třeba hrát s tou dominancí submisivitou a Je to třeba o tom, jako když teda jeho ta žena kouří, tak fakt jako někdy je opravdu úžasný tam jako podržet tu hlavu. Ale vždycky je tam takový to jako, musí tam být velmi vědomý v tom, abych jí to jako neudělal moc, nebo jí v tom nenechal dlouho, protože tím ji jako můžu strašně rychle odradit, už mě ho nikdy nebude nevykouří, jo? Takže jako na to pozor, jo. Ale ta žena, jako která zase je napojená, tak ona přesně ví, jako co chci, jo. Takže ona si to nechá udělat a užívá si vlastně jakoby to, jakoby tu pevnost, protože to, co ženy potřebují od muže, je jasnost a pevnost. Jo? A když je v tom ten chlap jako jasný a pevný, to znamená, nehraje si na něco, fakt ho tam chci, fakt ji chci přidržet a jako trošku ji tam já nevím, jestli to úplně doporučám, že ono fakt je to strašně jiná hranice, musí v tom být člověk hodně vědomý a jako fakt prostě musí se občas nadechnout, že? Ta zkušenost je prostě moje taková, že v tom vztahu, když je jako otevřená komunikace, když tam fakt jako jsme jeden pro druhého důležitý, tak
ten chlap si může dovolit jít do až takového trošku mačovského chování, ale musí si být vědomý toho, že teď se chovám jako mačo. Jo, to je prostě to, co Dejda řadí do té třetí skupiny. A ta žena s tím ale taky musí být jako... Jo, to... ona taky musí být na třetím levelu, to znamená, že ona už musí být vyléčená sexuálně, tak. Jako žádnou sexualitu zraněnou. Ona musí být doplněná vlastně jakoby finance, rodina, časování, tak. Prostě jako spousta jako věcí v tom životě už musí mít vyřešeno. A ona už musí být vlastně jako v takové jako fázi, takové jako nadfázi, kdy vlastně ten muž spíš láká, zajímá, je v propojení s ním, než že by s ním furt potřebovala něco jako řešit. Ona už je taky sama zazdrojovaná, to znamená, ona je sama sobě zdrojem. To znamená, jako cokoliv ty uděláš, tak ji úplně jako nerozesere. A co je nejdůležitější, umí to okamžitě komunikovat, je průchozí. Tak. Tohle nemůžeš dělat se ženou, která prostě jako není vůbec na to jako připravená. To znamená, že je hrozně zajímavý, že techniky na třetím levelu, který milují oba z toho partnerství, kdy žena i muž to miluje, můžou být na jiných levelech jako braný možná i jako znásilnění třeba. Ano. Což je jako fakt zajímavý a myslím si, že bych to tady teď úplně jako do Facebooku jako nevysílal, protože vlastně, když se na tohle to dívá někdo, kdo s tím nemá vůbec žádnou zkušenost, tak si může jakoby z toho vzít jenom něco a pak to jako vlastně použije jako špatně. Jo? Já mám zkušenost, že jsme měli na retreatu pro páry úplně jednoduchou techniku, kdy ta žena vlastně vyjadřuje svoje emoce tím, že jako bouchá do toho muže a on jí cirkuluje tu energii a těm ženám se to strašně líbí. Na konci toho muže, ten muž je obejme a vlastně oni se mu často jako rozbrečí, protože vlastně jako můžou být na ně jako hnusný a on je stejně miluje. No a nám se stalo, že ten chlapík prostě, který tam jako byl nějaký asi divnej a ta žena si pak stěžovala, že on jí začal tlouct a že ona má cirkulovat tu jeho energii, aby to bylo jako spravedlivý, ne? Já jsem říkal, ježišmarja, my jsme tam jako asi stokrát říkali, že nikdy se tyhle ty věci prostě nedělají obráceně a stejně někdo to sválně udělal a ještě jako řekl, že jsme o to vlastně jako naučili, že jo, takže opatrně, já jsem opatrnej tady kolem těchto. Já si k tomu dovolím jenom jednu větu, jo, ten problém je totiž v tom, že většina z nás má jakoby to, že někdo někomu působí bolest, řekněme, spojený s ponižováním, s trestem, jo, až lidi, kteří vlastně se od toho dokážou jako odpoutat, tak si to dokážou užít, ale samozřejmě vždycky je to tam vykomunikovaný, je to odsouhlasený, je tam vždycky to bezpečnostní slovo a tak dál, a tak dál. Jo. Ale teď se jako vlastně dostáváme trošku na začátek toho, o čem jsme se bavili. Jo. Tohle prostě, když se to fakt dělá to tantrické nebo vědomé BDSM, tak to je cesta fakt jako do hodně velkých hloubek, kdy si vlastně dovolujeme něco, co jsme si jako vůbec nemysleli, že je něco možného. Já prostě do svých asi 40 let jako představa jako spojit bolest a sexualitu, no fu, jako to vůbec, jako jo, prostě ženu uhodit, no jež, ani náhodou, ale fakt jako fyzicky se mi dělalo to špatně. A prostě a přimilovat, to už vůbec, jako no ani náhodou, jako jo. No ale pak jsem prostě prošel zase nějakýma výcvikama a vlastně nějakým i poznáním a přišel jsem na to, že to prostě může být i velmi léčivý, jo, ale fakt to je to prostě taková jako fakt trošku 13. Taková, no jo, ale ty si teď řekl několik důležitých věcí a to je to vykomunikovaný, jsou přesně daný mantinely, je to dopředu vyzkoušení. To je totiž rozdíl mezi vědomou práci s tím s tou bolestí a s vědomým vedením a vědomým následováním. Jo, já tomu ani nechci říkat BDSM, protože tam je to slovo otrok, tam je to slovo násilí a tak. Jo, a že my vlastně bychom měli proto najít nějaký nový výraz. Jo, no, otrok tam není, tam to je jako dominance a submisivita. Jo, ale no, to není. Správně, no. Z mého pohledu ten dominant slouží tomu submisivním. Přesně,
přesně. Jo, to je zásadní vlastně. No a on jakoby neslouží, že by jako se snažil najít, co on ten druhý miluje, což je najít. Ne, ale ten dominující drží prostor, jo? Drží bezpečnost, drží dohodnutý věci a ten, kdo je tam subjektivní, vlastně se může úplně odpojit, může prostě přestat řešit věci, může být jenom sám se sebou a to všechno za něj vlastně řeší ten dominant, jo? Ale to je který to dělá jako pro toho, kdo je ten submisivní. Jo? Tak, jo, ale to jsme zaběhli možná do nějakého speciálního tématu trošku. Ne, to je docela dobrý téma, protože to souvisí s tím klukem, nice guyem, jo? No, vlastně jo, ale i s tím šamanismem, protože tam jdeš taky, že jo, šaman hodně pracuje jako se smrtí, s cestou ke smrti, i s bolestí, že jo, některé šamanské techniky jsou spojeny s bolestí, různý ty zasvěcovací rituály, tam si prostě člověk musí projít bolestí, jo, já třeba myslím si, že jednou z věcí, které mě hodně posunuly, byl paradoxně, že to říká, ne zrušníkový záchvat, ale ještě něco horšího to bylo. No to je jedno, prostě jako to byla taková bolest, že jsem si fakt přál umřít, jako, a to myslím úplně vážně. Jo? Ledvinová kolika, ne? Zrušníková kolika, tak, zrušníková kolika. Jo? A to jako fakt jsem řval bolestí a když jsem tohle přežil, tak jsem říkal, ty vole, jako, no dobrý, no. Takže jo, jako prostě bolest je takový jako přechodový rituál a můžeme ji zažívat v různých podobách, no. A ono hlavně je fakt jako zajímavý, že sexualita jako taková je poměrně temný nástroj, jo. Ono, když do toho fakt člověk začne rejpat, tak hodně jakoby věcí v tom životě lidským není spojený s tolik temných témat jako sexualita, jo? Ať už tady máme od těch znásilnění, ať tu máme nerespektu, ať už tady stojí, že to je, že se tam může člověk nakazit, je tam jako spousta jako věcí, které jsou spojené s tou sexualitou a ona není úplně jakoby pozitivní. A když se nad tím člověk vlastně jako zamyslí, jak mě může bavit něco nebo líbit se mi něco, co je určitým způsobem i vlastně jako temný nebo nějaký takový jako schovaný a často je ta sexualita zatlačená jakoby do těch postelí, že jo, kdy masturbace jako sebehana, že jo, často braná a spousta prostě témat kolem toho, děti nesmí vidět sex, jo, prostě někde. Ale to je ale jako kulturní záležitost, jo, tím jak... No, o tom mluvím, no. Tím a, jak ale... vlastně křesťanství postavilo jako potěšení, rozkoš, vůbec jako radost ze života mimo zákon, no. Tak vlastně celý to je pak spojený s pocitem viny, že jo? A to vlastně tam přináší jakoby tu ilegalitu a to nechtění a jako nadměrný stud nebo takový až patologický stud. A to je spojený už od začátku jako s nahotou, s lidským tělem, s projevy lidského těla, no a pak to samozřejmě pokračuje s tou sexualitou, že jo? A je právě zajímavý, že čím vlastně jsou lidi jakoby svobodnější ve svoji mysli, čím jsou svobodnější jako ohledně i finance nebo králové, prostě, tak ty všichni měli určitým způsobem vyřešenou sexualitu nebo ji měli prostě jako otevřenější, měli jako lepší, jednodušší přístup tady k tomu. A čím víc je člověk vlastně jako v područí toho světa, jo, tak tím míň té sexuality vlastně jemu jako v pořádku. A je hrozně jako zajímavý, že když jsi teď říkal o tom, že to křesťanství, ale ono celkově, když se i podívám na to tělo, tak se někde bere, že nahoře je to jakoby to duchovno a dole jsou takový ty jako vylučovací věci, že jo, tam je prostě odchází z nás všechno, co tady jakoby horem sníme, ale vlastně jediný, co tam jakoby je, co čerpá tu energii ze spoda nahoru, je sexualita. A je zvláštní, že ta sexualita je obrovsky jako výživná vlastně pro to naše tělo a že ji jako velmi, velmi jako potřebujeme a je hodně málo lidí, kteří vlastně ten sex nepotřebují. Ať už masturbaci nebo ať už milování s nějakým partnerem stejného nebo opačného pohlaví nebo se všema partnerama, to je jedno. A jo, mimochodem dneska ty mileniáni, jo, jestli víš, co to je milenián, no, tak dneska vznikl nový název a to je, že máš partnera, ale nezajímá tě pohlaví. Jako, že tě zajímá ten člověk, ale ne jeho pohlaví.
já jsem si říkal, počkej, jako, co to je za blbost, prostě, jako, já chodím s Karlem nebo s Jarmilkou a ta má pohlaví, ale oni jako se chtějí vymezit a jen je zajímá ta duše, ne to pohlaví. Nějaká herečka právě chodí s pěti lidma, my jsme tomu říkali polyamory, ale oni už tomu říkají právě jinak, jo. Takže chodí s tou duší. No, ale mají sex normálně, takže pohlaví tam jako je. No, to je jedno, prostě to je taková doba, musí to být všecko jako jinak a speciálně. Vraťme se zpátky k tomu BDSM, který vlastně vzniklo podle mě i taková jako reakce a terapie na toho nice guy, jo, na tu nice girl a nice guy, prostě hodná holka a hodnej kluk. Proč zlobivý holky mají mnohem víc chlapů a jsou šťastnější v životě, než ty holky, které jsou hodný, takový ty světice. Proč určitým způsobem jakoby rozdělujeme trošku na ty Panny Marie a na ty děvky prostě, jo, který jedny mají jakoby sexualitu, jo, když to vezmu jako archetypem, sexualitu a mají i určitým způsobem hlavně to potěšení můžou mít a ty druhý zase mají moc. Jo. A často se to jakoby vylučuje a stále ještě se to jako vylučuje v této době, i když naštěstí existuje spousta holek, který už na tom jako pracují, že jo, Denisa, Lilia, prostě další, který jakoby fakt vedou ty ženy k tomu, aby to propojili dohromady a dali na stranu tu hodnou holku, ale šli spíš do moudrý ženy, která umí jakoby propojit sexualitu i tu moudrost v sobě, jo, což je ten třetí level, vlastně, že ona má ty hranice, ona má to naplnění, ví, co chce a zároveň umí být otevřená a umí být jakoby přirozeně submisivní. Zatímco v těch dřívejších dobách buď teda byla jakoby sama a mohla si být, užívat si ten život, anebo byla prostě v tom partnerství a byla v nějakém područí prostě jakoby toho šukání toho muže jednoho. A na druhou stranu, proč vlastně jsou mnohem víc sexy chlapy, který jsou něco jako ten v těch 50 odštinů šedí, ten Grey, jo, který byl miliardář, byl sexy a dokázal tu ženu jako vést prostě a dokázal i jí určitým způsobem jako mučit tak, aby jí se to jako líbilo, což je pro nás hodný kluky úplně jako jako co to jako je, jak je to jako možný, že ta žena chce být mučena. A já k tomu řeknu jednu věc. Je to to, že když se povede tomu partnerovi trefit míru toho, jak ona sama sebe mučí vevnitř, protože každá žena sebe trochu mučí, jo? Na něco furt přemýšlej, chtějí být super, chtějí být krásný, chtějí se dobře chovat, chtějí mít to všechno správně. Jakoby to, ten ženský systém je takovej sebemučící, jo? Ten tak jako je nastavený hodně a opravdu ta žena na tom třetím levelu se umí z tohohle uvolnit, už pustit to, neřešit to, ale ne vždycky stejně, že jo, Ivo? A ne pořád. Ne pořád, ale jsou tam ty chvíle, jo? A právě ty, když se jako povede trefit tuhle tu jako míru toho stažení, proto třeba ženy milují, když je svazuješ, ženy milujou, když jim dáváš nějaký příkaz, který přesně sedí do toho jejich systému. Ale tohle je opravdu třetí level, kdy ty musíš mít takovou citlivost, aby si byl tři kroky za její sexualitou. Aby si byl tři kroky za její submisivitou. To znamená, ona musí chtít víc, než to, co jí dáváš. Zatímco, kdyby to bylo obráceně, že by bylo jako lano, nemůžeš tlačit prostě. Jo? Tak, můžeš ho znásilnit. Ale můžeš jako zvát někam. A to, co zabíjí ženskou sexualitu, je tlak. Přesně. A nebo nějaký to, jako rozbíjí, je to pozvání. Jako. A ten tlak může být i nevědomý. To znamená, že no. Ty jenom si můžeš jako myslet, že něco jako chceš. Proto jsem tehdy zareagoval na to, že ji chci ošukat. Ty jsi to tak jako nemyslel, ale někdo prostě přijde k té ženě a řekne, já bych chtěl dneska sex a ona prostě se cítí jako divně a nechce a je to jako na ní moc. A to je ten druhý level, jo, nebo první. Ale prostě ten třetí level je, že ty cítíš, kde už ona jakoby je a vlastně to jakoby, jako necháš se tam pozvat k ní a zároveň to jako podpoříš. Je to jako když, jak mluvil Ivo o tom, že teče ta řeka a jako kdyby tam byl ještě lopatkový kolo a to se jako roztočí trochu, ale ty mu tu a tam trošku přidáš, takže tu řeku jako no. Postrčíš. Jo? Ale jinak necháváš točit, to nejde proti sobě.
No. To není tak, že by tam byla stojatá voda a tam se roztočí nějaký kolo, který cáká prostě a hrozně to jako mění, jakože... Ale co funguje je, že když přijde, teď budu mluvit třeba představa, tvoje žena je zavřená. Spousta z vás se mi na to ptá, jak otevřít vlastní ženu, jo? Dejte jí masáž. Dáte jí masáž, naučíte se tu masáž. Mimochodem, já ji mám v tom svým online programu, kdyby vás to zajímalo, já vám již tak hodím tady do toho, do tohohle z toho vnitřního programu. A ta masáž jakoby jemně rozvíjí vlastně tu ženu, ale začíná na koncových bodech. Vůbec není sexuální, prostě od kotníčku, tohle celá. A ona se ti nejdřív musí otevřít ze zadu, takže záda, nesáháš na žádný intimní věc. Jako jdeš úplně zvenku a vlastně jakoby pomalu rozehříváš to její tělo. Až po určitý době ona ti najednou začne se jako otevírat, ale ty stejně na to ještě jako neskočíš. Ještě chvíli vlastně jako trápíš, aby to bylo ještě víc, aby byla ještě víc otevřená, až by úplně jako prosila. A jak říká David Lida, žena by měla třikrát poprosit, než jí strčíš penis do vagíny. Třikrát by měla říct, chci bejt penis ve vagíně, nebo nějakým způsobem poprosit jasně, jo, a pak teprve jí ho tam dáš na potřetí, jo, a v té chvíli už je to jako dobrý. A my jsme tohle s Hankou začali prostě kdysi už praktikovat a je to jako perfektní. A když to zapomenu, a samozřejmě, že se zapomenu, nejsem žádná světice tady, tak je to samozřejmě naprd prostě. Ta vagina, ta žena, ježišmarja, jsem to řekl, ta žena může být připravená, může být otevřená a ta její vagina nemusí. Jo? To je prostě taky jako zajímavý. Na druhou stranu jsem taky zažil, že žena připravená není moje, a vagina připravená byla. Ale to stačí hned připomenout jej nahoře, že dole už to je a ona to jako cítí. Ale to jako hned, jo, ale fakt, jo, dobrý. Tak jo. Ale že i u té ženy se dokáže během sekundy jakoby změnit ta připravenost jenom tím, že tvoje nálada není dostatečně jakoby připravená nebo nejsiš jako v tom propojení. To znamená, že ta výhoda té otevřené ženy je, že ona okamžitě jako reaguje. A ta nevýhoda je, že ona okamžitě reaguje. Protože ty prostě už nemůžeš být trouba. Ty ho tam prostě nemůžeš jenom tak strčit. Ty nemůžeš dělat žádný blbosti. Nemůžeš být tupej, prostě myslet na sousedku, protože ona ti to okamžitě omlátí vo hlavu, že moje Hanka prostě hned ví, že na něco myslím. A to je jako setina sekundy. Ty na něco myslíš. A i jako třeba se bavíme, a já se jako zamyslím a ona hned to jako ví, že nejsem tam přítomnej, jo. To je fyzický pocit a to se na mě nedívá, jo. To je prostě jako fakt jako zajímavý, nebo ji hladím, nebo něco jako děláme a ona, ty jsi se zamyslel, viď. A jako jo, to se ti stane, jo, protože to je partnerka, tak prostě tam děláš tu intimitu, není to zacílený třeba na masáž, ale ona hned tělesně úplně pozná, úplně si jako říkala, mně se úplně sevře tělo, když ty tam nejseš přítomnej a před chvílí si byl přítomnej. A víš, co je průser? Chtěl říct, viď? No, průser je v tom, když takhle citlivíš sám sebe a teď cítíš, že jak se tvoje žena cítí, když má premenstruační syndrom. To je strašný. No. To prostě jsem seděl za počítačem a ty jsem říkal, kurva, já nevím, co mám dělat, já si budu lehnout nebo půjdu ven, nebo do prdele, co to je. Jako, a fakt jsem byl takový jako A pak jsem si nějak sedl vedle ní a ona říká, co je dneska za datum? A říká, aha, máme vysoké datum. A ona, no asi jo, jako. Tak to jsem teď jako zažil a říká, ty vole, to fakt to ty holky nemají jednoduchý teda. Tak jako tím si říct, že jako vlastně na tom třetím levelu fakt můžeš kultivovat prostě tu svou vnitřní ženu v tom, že ji velmi citlivuješ vlastně jako na to vnímání té partnerky, jo? Že ona taky jako prostě tam mají různý stavy a tak. A že když seš tomu otevřený a fakt tu ženu vnímáš 24 hodin denně ideálně, ono to nejde furt, ale ideálně, tak vlastně úplně víš, jak se cítí a nemusí ti to ani říkat. Jo? Tak jak ty ženy to o nás ví samozřejmě vždycky a furt, tak my se k tomu taky můžeme přibližovat tím, že vlastně kultivujeme tu svou citlivost, ale to neznamená, že musí být ten nice guy. Jo? Ten prostě tam se dokáže jako pohybovat a dokáže si vlastně jako držet jak
tu mužskou jasnost a pevnost, tak to ženský přijetí, to jako můžeme mít. A ty ženy to můžou mít taky takhle, jo. Moje současná partnerka je šéfka firmy a já ji prostě jako si vychutnávám, když mu prostě ona ráno přijde do šéfu je teda ženám, jo, ale ona vlastně, když přijde do té výrobny, tak tam prostě je jakoby ten šéf a to znamená, že musí být v ženské energii, v mužské energii, jo. Prostě musí mít jasno, dneska se bude dělat toto, máme takový plán a ona v tom dokáže jako fakt bejt a pak se prostě přepne to do toho ženského a obchází jednotlivý a prostě řeší s něma co děti a co nějakou slovenský slovíčka, fuj, kde jak babiš, jako co tchýně, čili svoka. A takže já si fakt jako vychutnávám to, jak ona se prostě dokáže jako přepínat z té jako úspěšný, takže hodně mužský podnikatelky do té ženské otevřenosti a jako je, no, je to krásný na to pozorovat. Tak. Co je Sivita dominance, tam byl nějaký jako dotaz. Jo, já se jich ptám, no. Aby mi tady psali kluci, jakou mají oni zkušenost s tím, s tou submisivitou a dominancí v tom páru, jak jim to vlastně fungovalo tak. Pak je tady pár takových otázek, které nedávají smysl vůbec tady do toho vysílání. Ty tam asi jako číst úplně nebudu. Něco jako, kde si najdu pořádnou tantrickou masérku. Na webu. Dvakrát na masáži někde a že to byla jenom jako masáž. Prostě musíš jako hledat, no. Napiš do té mužské skupiny, kluci ti jako odpoví, co to je tantrická masérka. Podle mě žádná tantrická masérka neexistuje. Maximálně existuje vlastně citlivá žena, která může podpořit tě v nějakým typu energie. Otázka je, co hledáš vlastně pod tou masáží, jo, to, co jsme tady teď celou dobu mluvili, není nic, co se naučíš na té tantrické masáži. To musíš pracovat sám se sebou, musíš jezdit na semináře, to jako za 2 hodiny tě prostě, to kdyby tě naučila nějaká paní za 2 hodiny, tak já zabalím svoji práci, jo. To by vůbec nemělo význam, já bych tam všechny poslal, aby je paní všechny namasírovala, bylo by to, to neexistuje, protože tobě se musí změnit vědomí a i kdyby si zažil, a to se stává, jo, jako to je vlastně v angličtině rozdíl mezi stage a state, že my jako vlastně můžeme dosáhnout nějakého stavu, dosáhnout tu a tam, a nebo jsme v tom stavu, ono v češtině na to není moc rozdíl, možná, že najdeš ty to slovo líp, že ten stav je pořád stejný a trvalej, když se vlastně dostaneš už do toho určitého jako procítění, pochopení, porozumění vlastně tomu vesmíru doušit jako stavu, který je furt stejný. A není to jenom nějaký vrchol prostě typu, kdy já jsem byl na zasvěcení reiki a pak se mi odevřela kundalíny a jezdili mi tam nějaký prostě proudy a bylo to jako hodně, hodně jako zajímavý a pak se mi to jednou stalo v Sudánu. Ale prostě byly to jenom jakoby takový zášlehy něčeho, co je naprosto netrvalý a na tom se fakt nedá stavět. Jo? A spousta lidí, ale bohužel si myslí, že už jakoby jsou tam, když zažili jednou, někdy, nebo párkrát prostě zažívali jakoby tenhle ten stav. A většinou ten duchovní, ta duchovní taková elevace, prostě to vyzdvižení, prostě, který se tam jako děje přes ty energie, tak je to trošku jako orgasmus. Ono to jako je nazbíraný tam něco a pak se to tak jako vybleje prostě ta energie do toho těla. Ale ten trvalý stav je mnohem, mnohem jemnější. A... Já bych to přirovnal právě k té práci s tím energetickým orgasmem. To je jako stejný, to je podle mě to je ta cesta. A pak jako fakt, že je obrovský vrchol, což jako je dobrý, nebo je to zajímavý, ale co mě na tom vlastně jako nejvíc láká je právě ten stav jako potom, kdy se neděje vůbec nic. Jo? Kdy prostě fakt jenom člověk je, to se strašně těžko popisuje. A když tohle ještě zažijete jako s partnerkou, jo, tak já to miluji, když si prostě položím hlavu na břicho a teď jako se rozplynem v oba. Jo? A to je, a vlastně člověk jako nic nedělá, jenom leží. Jo? A prostě a teď jenom třeba vnímám, jak jí jako nabíhají vlastně, jak jí nabíhá ta energie a zase se jako ponoří a takhle to prostě proběhne třeba několikrát nebo jednou nebo tak
A vlastně, co mě na tom je, jako pro mě to přitažlivě právě ten okamžik, kdy se neděje vůbec nic. Kdy je to prostě, no, takhle. Já tady mám nějakou ještě otázku. Teď jsem si ji nechtěně vypnul. Tadyhle asi, ne, to není ono. Že jeho žena potřebuje, on mi to psal do zprávy, takže nebudu říkat, kdo to byl. Ahoj, manželka potřebuje čas pro sebe a zbavit se nějakých vnitřních bloků. Když jsem už 14 dní mimo domov, je to, co mám dělat, když, co mám dělat? Ale to bylo, myslím, v té mužské skupině jsem to četl, tenhle dotaz. Ano, dávám si čas jen pro sebe, ale chybí mi i děti. Nešlo mi to poslat nějak. Děkuju, bylo to přínosné. Jo? To znamená, moje zkušenost je, že ze mnou, když žena dělala tyhle ty věci, tak to znamenalo, že už se rozchází. Že tam může být prostě nějaká jako tendence se tě trošku jako zbavit. To je dobrý prověřit tohle, aby se ti to jako nedělo. Protože žena, když už jako s tebou nechce být, to je hodně, hodně na hraně jako ze vztahu ven, protože ženy milují vztah. Oni pořád na něm chtějí pracovat a když ti jako řekne, že si potřebuje pracovat na sobě, tak ona jenom je milá a nechce ti říct, aby si šel do prdele. To prostě jako, já nevím, my třeba máme s Haničkou to, že někdy je naše energie jakoby na nás moc a nemůžeme spolu spát v posteli. Jo? My jsme oba, já jsem ohnivej drak a ona je ohnivej tygr podle čínského horoskopu, kdo tomu rozumí, tak asi chápe. A my prostě, když jsme jako hodně blízko u sebe, tak nám to strašně moc jako vibruje mezi náma. To, co popisoval vlastně si ty teď, jo? Tak já vlastně s tou Hankou jako zažívám. A ona nebo já někdy jakoby chodíme spát ještě na jiný místo v domě, protože máme díky tomu dvě ložnice, ale my jako milujeme spolu spát, často usínáme jako v obětí, ale někdy prostě potřebujeme, jakoby, aby jsme se vyspali, aby jsme vůbec jako spali spát někde jinde. Ale tahle věc, co tady popisuješ, tak, já jsem chtěl říct málem jeho jméno, tak ty prostě, to zní jakoby divně, už když je to jako 14 dní, 14 dní žádná žena nechce být sama. Já bych ji hned šel navštívit a hned bych si s ní dal talking stick a hned bych z ní zjistil, proč se mnou nechce bejt, co jí na mě vadí. Co je zatím. Přesně no, tak. Co je zatím? Co je v té hloubce? Proč ona vlastně se necítí? Mimochodem, to může být taky ta úloha, může vlastně jako pomoct udělat ženě jasno. Jo? To ženský princip je prostě temný, nejasný, rozplynutý, nemá obrysy, nic. A to, co ženy od nás chtějí, je vlastně jasnost. A oni potřebují, když se jako když jim pomůže, je to trošku jako koučování, ale zase to úplně nepřehánějte. Když vlastně jako vědomejma otázkama, kdy fakt jako vnímám, co říká, tak se jí ptám, jako co je zatím, jo? Co prožívá, kde v těle to prožívá, jestli to třeba není o něčem jiným. A když to uděláme takhle, bude to v pořádku, nebo to potřebuješ nějak jinak. Jo, má to mít takovou barvu a co kdyby to mělo nějakou jinou barvu, jak se budeš cítit, jo, v tomhle a v tomhle. Ale je to velmi respektující, jo, jako ženský nesnáší, když jako jim budem škáhat, ty to cítíš blbě, nebo ne, vůbec, jo. Mimochodem, tohle je taky strašně důležitý, naučit se jako vnímat ty ženy, protože oni mají fakt neuvěřitelnou intuici a když máme prostě, když máme nějaký plán třeba, to je mužský, jako hodně, že jo, plánovat a ona řekne, ale já prostě to jako ne, tak já brzdím, jo, a prostě otočím to auto a jedem zpátky a pak se ukáže, že fakt jako to dávalo smysl, ale znovu zpátky ještě teda k tomu dotazu. Tvoje úloha je prostě jít za ní a vyjasnit si to. Buď s tím můžete něco udělat, anebo s tím nemůžete nic udělat, to se prostě někdy stává a pak je potřeba ale si vyjasnit, jakým způsobem se rozejdete. Jo, tady mi nějaký hodnej kluk, Petr Lexa, píše, že mám ty vlasy krásný, ty vole, já už jsem nebyl u holiče od Vánoc a to je strašný, že mi to jako padá do těch, já když si to tady takhle jako udělám, mě to prostě jako strašný. Ale určitě nějaká kadeřnice na tady nějaká dělá, tady taky je zakázaný a všichni no. Víme, komu máme zavolat, aby nás ostříhali a udělali nám pedikuru a kosmetiku, teda to mě ne. Že? Já, ale... jsem,
já v tom Brně ještě nemám úplně tohleto, takže jako mě to jako čeká. A já jsem slíbil Hance, že si to takhle budu dávat nahoru, jenomže jak jsem na tom StreamYardu, tak ono je to jako v obráceně, ty vole, takže já ty plasy a já si to vždycky jako rozhrábnu, takže jsem jako kokot tady, furt si tam jako do toho hrabu, že jo, vypadá to hrozně. Mě samozřejmě už jsem řešil, že mi Hanka ostříhá strojkem a úplně se na to vyseru, na ty vlasy, prostě to nechám bejt, jako jsem byl zamladá, že jo, prostě 5 mm a hotovo. Tak to bylo k mým vlasům a vlasy jsou velmi feminimní věc, takže chápu, že některý tím ruším tady, protože si furt hrabu do vlasů. To je totiž jedna z věcí, která, já jsem si tím nahrál, oslý můstek. Když chceš být víc maskulinní, tak prostě míň mluv, víc se dívej, víc cít, buď víc přítomnej, víc jako procituj tu ženu, míň do toho cpi svoje emoce, tady totiž jeden kluk furt má strašně jako emocí, furt řeší, jestli mu ta žena jakoby něco jako řekla, že mu něco jako přinesla a odnesla a že chce vysát po něm a že aby jí řekl, jestli jako hezká. Dobře, tak máte jako úplně debilní polaritu, protože prostě ty nejseš jako v maskulní roli, která tím není teď zrovna jako příjemná, ale kdyby někdo jako chtěl vlastně mít tu maskulní roli, tak se vlastně musí méně vošívat, protože všechno takový to jako tohle a hele, Maruško, tamhle je ptáček a tohle se děje a Babiš řekl tohle to a tamhle to, tak to jsou všechno jako to je mužská nesoustředěnost. A jenom když se teď na nás dva díváte, tak já jsem feminimní a Ivo je na druhé straně, pardon, maskulinní, protože se teď nehejbe. Ale kdybych se vlastně jako přestal hejbat a začal být jakoby furt stejnej a jenom to, že se ty Ivo jako vlastně usmíváš, tak ne. Už vytváří vlastně mezi náma polaritu, jo? Ne. Ale jo, my víme, já musím ovládat svou ruku, abych nezačal něco tak jako... Jo, jako to tak funguje, no. No. Takže když chcete být, když vám žena říká, že jste málo maskulinní, tak prostě trochu stuhněte. Je tam třeba začít být přítomnější, pomalejc dejchat, víc meditovat. Neznamená to se odpojit. Jo? Spousta mužů si to plete a plete si meditaci s tupostí. Meditaci s tupostí. Tupost je tohle. Jo? Já se jako vypnu. To je ten empty box, prázdná krabice, o který mluví se na YouTube takový ty vtipy, jako že se muži rádi dívají do těch krabic a jedna z nich je prázdná. No, když koukáš na tu televizi prostě a piješ to pivo, prázdný box, to je tupost. To ženy fakt nevzrušuje. No, ale já bych řekl, jako je dobrý si tohle občas dovolit, ale ne, jako když jo, mám to jo, ale jo. Sám v mužské skupině, kde... Garáži někde, nebo tak. Ale já teď fakt mluvím přesně o tom, že chceš zvednout doma polaritu, tak to prostě jako nefunguje. Ale můžeš přijít domů a vneseš tam do toho jasnost. Řekneš, Jarmilko, já jsem úplně hotovej z práce, já si teď dám pivo, sednu si k televizi na půl hodiny a pak ti všecko povím, prostě dostanu se k tobě. Je to pro tebe OK? To je ta důležitá věta. Je to pro tebe OK? A ona, no, to si se ani nepřivítá. A on říká, hele, tak já se s tebou pořádně přivítám, ale nebude to úplně to, na co jsi zvyklá. Ona to nevadí. Ale kdyby to jako neřekl a šel do hodného kluka a přišel a ježi, já jsem unavený, ale nikomu to neřeknu, tak jsem tady, Milášku, no a ty jsi zase unavený z té práce, ty jsi úplně debil, ty vole, tam furt seš to. A ty si zase říkáš, ale já jsem tady pro tebe přece, lásko, já jsem tam dřel pro tebe. Ty na prdele, ty čuráko, mě jsem se úplně feru, ty vole, děbe. A ty si říkáš, Maria, s kým to jako jsem? Ale ta žena jenom reaguje na to, že ty jsi úplně mimo, že se necítíš a vlastně agresivně tě jakoby sestřelí. Jo? A nebo... Já na to mám strašně jednoduchou pomůcku. To, co od nás ženy chtějí, je jasnost a pevnost. No. Být jasný v komunikaci, netvářit se, že něco necítím a říkám něco jiného, to je nejasnost. Jo? Prostě jsem nasraný, tak řeknu, sorry miláčku, jsem vytočený z práce, dej mě chvilku, a já se ti potom budu věnovat, jo? Nebo prostě, když jsem ospalej, jdu, tak řeknu, sorry miláčku, asi jdu prostě na 20 minut lehnout a pak si s tebou budu povídat. Jo? A ta žena samozřejmě, ale zase jako zralá žena ví, že nejnebezpečnější zvíře v celém vesmíru je hladový chlap,
Takže prostě, když přijde, tak mu dá tu večeři, pokud možná na něj nemluví chvíli, a pak prostě, když už jako vidí, že ten chlap se trošku tak jako zregeneroval, tak mu teprve začneš vytvořit, jako co, jo? Ale ten chlap zase ví, že jestli žena byla celou dobu doma s dětma, tak to není mateřská dovolená, to je otrocká práce. A prostě ví, že ta žena fakt jako si potřebuje prostě s ním povídat, no tak, protože ji miluju, tak OK, nechám si ten čas a pak se jí fakt jako budu věnovat a budu jí naslouchat. To je důležitý, jako já jsem dřív říkal, musíte tu ženu poslouchat. Ne, naslouchat je to správné slovo, jo? Tomu se pak dostaneme, že je důležitý nedělat ženě všechno, co ji na očích vidím. To je špatně. Jo, teď mě tady nějaká žena krásně chválí, že mám obrovský talent na ženské role, tak teď nevím, jestli jsem ta feminimnější část tady toho vysílání, nebo jestli jsem se někoho nedotk, teda, že jsem jako ukázal určitý typ ženskosti, jo? Ale... No, je tam nějaká ženská, když jsme v mužské skupině, ty si je ještě nevyčistil mužskou skupinu. Prosím tě, já ti to vysvětlím, ona až to dovysílám, tak já to smažu z toho Facebooku, abych náhodou to nesmazal špatně, protože jak s tím neumím, tak to zůstalo v tom mým profilu. Tady holky a většina těch chlapů z té mužské skupiny kouká právě v mým profilu. Takže jsme tady všichni hrozný ajťáci. Vám slibuju, kluci, a naštěstí se tady neprobíralo nic osobního, to jsem docela jako rád. A my se ještě za chviličku podíváme na porno, protože porno je prostě jedna z věcí, která je hybatelkou teď ve smíru, ať už je to jako pozitivně nebo negativně, na to se jako podíváme. Ale ještě bych se chtěl zakončit ty věci k té pozornosti tady, které děláme. A ty vlastně totiž, když tu ženu jako jenom posloucháš, jakože tam sedíš a necháváš to jakoby procházet skrz sebe, tak to nefunguje. Když jsi zase jako strašně udivený a všecko s ní chceš jako řešit, no tak to taky nefunguje, že jo, to jsi její kamarádka. Ty tam prostě musíš jako bejt, jako takovej přivotevřený ostříž, ale jak říká jedna z mých duchovních učitelek, jedno oko se dívá ven a druhý se dívá dovnitř. To znamená, když cítíš, že už tě to nezajímá, tak řekneš třeba lásko, a co se dělo dneska? Jako opravdu, jako jdeš po těch hlubších momentech, protože samozřejmě každý umí mlejt jenom tak, někdo se jako rozprskne moc a my nedokážeme někdy jakoby sledovat všecko, co ta žena vlastně jako prožila skrz ten den a taky potřebujeme vlastně jakoby tu komunikaci jako vyživit, aby nás to taky jako zajímalo. To znamená, že o tom, co my tady mluvíme s Ivem, je vztah, který zajímá oba. To znamená, já, když se zeptám Hanky na něco, tak já to chci fakt vědět. Mě to jako zajímá. Není to žádná technika, která by prostě jako pomáhala tomu vztahu. Ale... Nedělám to proto, že se to má, nebo že to někdo říkal, ale prostě najdu si jednak takovou ženu, která mě fakt jako inspiruje něčím, která mě zajímá. A pak se ptám na ty věci teda z toho, co ona prožívala, které mě tam zajímají. Jo? Tak já nevím, co ona, když by říkala, že šla po ulici a byl tam strašný provoz, tak možná si zeptám třeba, co tam viděl za auta třeba, jo, tak to je takové jako hodně klíště. Ale no jasně, že to nebude vědět, jo, ale tak se tomu zasmějím, jako že prostě na to ptám, že jo. Ale jo, jako souhlasím s tím, že jako nefungují věci, které dělám, protože mě to někdo řekl, nebo že se to má. Ono sice, někdy to může fungovat ve smyslu, to je nějaký to v angličtině, fake it till you make it. Until you make it. Fake it until you make it. Hraj to, dokud se to nestane pravdivým. Jo, tak, ale zrovna tohle si myslím, že není úplně ten správný případ, jo. A prostě ty ženy, tak dobře, jedna věc je, že fakt jako oni úplně vždycky nechtějí, jako, aby jsme ty věci řešili, jo. Prostě ženy s náma potřebují komunikovat, protože komunikace je pro ně součást vztahu důležitá, jo. Ale a ono fakt stačí na mě prostě poslouchat, co říká a trošku se soustředit třeba na své pocity, co to ve mně vyvolává, ale vypnout tam takového toho řešitele, toho plánovače, toho rádce, toho mentora, nevím. A případně, když si nejsem jako úplně jistý, tak se jí třeba zeptat, jako, a potřebuješ ode mě radu, nebo chceš k tomu jako ode mě něco slyšet,
Ale jako být připravený na to, že ona řekne, že ne, a nebejt uražený, jo? Že ona prostě to fakt třeba nepotřebuje. Pro ně je prostě jenom to, že já sedím a vědomě jako ji poslouchám, je pro ní to nejvíc, co ona ode mě vlastně chce. Hmm. Jo, je to fakt zajímavý, že oni potřebují hodně jako sdílet, jo? Sdílet a žena potřebuje, oni to jako popisují, cítit plynutí lásky. Jo? To znamená, Richard Gonzor to minule řekl hrozně hezky, a myslím, že s tím budeme oba rezonovat, že tam je určitý jako flow, takový jako napojení, něco se tam jako děje. Jo? A pro některý, a pro většinu žen je někdy jako lepší, když se tam děje i něco jako hroznýho, než nic. Jo? Hmm. Jo? No, protože nic je mužský princip, jakože ta prázdnota ne. Cokoliv je lepší než nic. Prostě. Tak. No. Jo? Zatímco mužský princip je nic, je lepší než cokoliv. Tak. No, jo? No, no. A to prostě pak na sebe naráží, když ten chlap je unavený, když ten chlap prostě je v nějakým jako downu, tak on prostě nedokáže jít do toho cokoliv, jo? Dokáže do toho sdílení, protože ho to... Ale prostě... taky potřeba to říct, sorry miláčku, dneska jsem unavený, ospaný, tak a jít si prostě lehnout a jít se spát. A ta žena zase, jako pokud není úplně blbá, tak to, jako ona to cítí, že ten chlap opravdu je unavený a řekne mu, jo, tak si běž lehnout, jo. Prostě, ale ona chce, jako aby v tom ten chlap byl jasný. A ne, že jo, ten hodný chlapec řekne, ježiš, no jo, ale ona, já jsem teď přišel z práce, já jsem přece unavený, ale ona přece byla celý den doma a potřebuje si se mnou popovídat, tak já se přemůžu, jo, a usíná tam u toho. No a ta žena samozřejmě zasere, protože ten chlap jí nedává to, co ona chce a tváří se, ale že jí to dává. Jo, oni mi tady píšou, že jsem slyšet nějak míň. Ty mě slyšíš, Ivo, dobře? Já tě slyším dobře, no. Tak asi se někomu, asi máš lepší mikrofon, já totiž tady Já to zkusím si možná nastavit trošku nějak, jakože se stáhnu audio. No, já myslím, že to asi není, jakože to je spíš ve mně, že já musím jít jako blíž. Já jsem si tady připravil jeden koment, který jsem tam chtěl dát. Napsal ho jeden kluk právě z té skupiny země. Já jsem si totiž všiml, že když se takhle Ivo jako odtáhnu od toho, tak ono to mluví jako jinak, ten telefon. Jo, existují, pánové, v vašich seminářích program, který bychom se vrátili zpět do toho, od toho konzumenta porna k vědomému muži. Rád bych také poznal techniky, o kterých mluvíte. Díky. Jo, a jo, tak spousta lidí mě slyší dobře, tak dobrý. Čau, Zuzanko, máme tě moc rádi. Takže já tohle to zandávám. Jo, slyší nás všechny dobře. Tak je to dobré. A proč? Možná bychom se mohli teď trošku dostat tady k tomu pornu, protože, a já bych řekl takové věci, které k tomu vím já, a ty by si se jako k tomu přidal, tak proč je vlastně porno pozitivní a negativní, co to vlastně jakoby těm lidem dává? Jo? Porno je teda pro ty, co tady řeknu, kdo ho neznáte, tak je to pohádka pro muže, jo? A porno pro ženy, víš, jaký je porno pro ženy, Ivo? Doktor v zahradě, nebo Angelika, jo, tyhle, to je vlastně z pohledu té polarity, že jo, takže, a teď je hrozně zajímavý, já si vždycky dělám srandu na seminářích, že to jsou úplně stejný příběhy a jenom to jako respektuje to mužský a to ženský, jo. To ženský má rádo, když je tako dlouhý. Stejně pohádkový a neskutečný příběhy. A obě jsou pohádkový a neskutečný příběhy, jo, to si dáme jako rovnou a ty příběhy ale říkají úplně stejný příběh, jo? Ale ty ženy to mají rádi nadlouho, dlouho se na to připravovat, hodně o tom mluvit, hodně si to prociťovat, takže vlastně je tam doktorka Queenová nebo nějaká jiná, která má během toho seriálu sex s 5 muži, jo? A dokonce s některýma i zároveň, protože s nima chodí ráno i večer a teď přijde domů a hrozně to prociťuje a řeší to s kamarádkama a tohle a tamhle to, jo? No a to porno, to chlapský porno, toto dá do jednoho příběhu. To znamená, je tam doktorka Queenová a protože muži se neradi zdržujou, jsou zaměřeni jakoby na cíl, tak je tam rovnou vidět už ten penis. U těch ženských seminářů, tam, teda seriálu, tam ani není ten penis, protože oni to mají rádi skrytý, oni si to rádi dopředstavujou, zatímco ten muž to chce vidět tak, jak to je.
Prostě chci tam mít, vidět tu věc pořádně, žádný schovávání, svoboda, prostě chceme to tak, jak to je, že jo? A... Ono to je trošku i evolučně, jo? A vlastně muži jsou vizuálně vzrušiví a vlastně velmi je vzrušuje pozorovat styk muže a ženy, jo? Na to je docela zajímavá knížka, jmenuje se to tuším Válka spermií a je to proto, že vlastně evolučně úspěšní byli muži, kteří ještě někde v pravěku, vlastně když viděli, že muž souloží se ženou a přestal, tak šli za tou ženou a souložili s ní taky a vystříkali tam ty spermie a vlastně došlo k nějaké válce těch spermií uvnitř té ženy. Jo? Takže na tom je prostě porno postavené. Jo? Muži jsou na rozdíl od žen vizuálně vzrušivý. No, zajímavý. A právě já si dělám jako srandu tady z toho, tady někdo píše, že no, to je jedno. A právě ty v tom pornu zažiješ ty věci úplně jako stejně, ale v kratší době. To znamená, že ona tam má sex s těma pěti muži, ale jedno. Berme to jako nadsázku, dělám si z toho srandu, jenom tím chci říct, že vlastně jde určitý úhel pohledu, to znamená jakoby to mužský a to ženský, ty ženský věci jsou podobný, ale vlastně ten projev je absolutně, absolutně jiný. A to znamená, že i to porozumění tomu světu a dalším věcem jsou jiný. To znamená, že když já tady některé věci říkám, tak někdo s nima bude rezonovat a někdo ne, s určitou částí podle toho, jestli je víc vevnitř feminimní anebo maskulinní. A právě ta maskulinní bytost často, která masturbuje u toho porna, nebo teď bych to možná nelimitoval, teď zapomeňte na maskulinní, feminní. Když jsme u toho porna, tak ono umí jednu úžasnou věc a to je, že nám vypne myšlení. Jo? Spousta lidí, kteří se dívají na porno, mají klid v hlavě. Jo? To znamená, já se tam pustím něco a protože je tam to vzrušení, tak ono to vlastně jakoby zjednoduší, sfokusuje a pro spoustu lidí je to tak hluboký relax, že na to vznikne návyk. A když je ten návyk vlastně spojený ještě s uvolněním v sexuální oblasti, kde vzniká, jako v hlavě nám vzniká napětí a v pohlaví nám vzniká napětí. A to napětí může vznikat ze stresu, může vznikat z toho, že se někde pohybovalo další pohlaví, může to vznikat vůbec jako z hormonálního nějaký bouře, která je vevnitř, z toho, že kolem se objevily nějaký vůně samice, která prostě byla v tom, teď mluvím jako v živočišných druzích, jo, kdy žena, když je v ovulaci třeba, tak to můžeme jako cítit a ty věci se tam prostě začnou dít. A já, když si pustím to porno a zbavím se toho agresivního napětí ze spoda, tak vlastně mám jednodušší ten život. Takže ono to má několik pozitivních věcí ve společnosti, jako oni zjistili, že v těch společnostech, kde je volně přístupný porno, tak se o 80% snížilo násilí na ženách. O 80%. To znamená, kdyby v muslimských světech dovolili porno, což oni neudělají, že jo, tak by úplně vymizeli všichni ty výbušní chlapci, kteří si za sebe dají ty bomby a jdou vlastně bouchnout, protože prostě jsou napěchovaný nějak, která je vlastně v tom těle. Ale to jsem odběhl do nějakých jako fabulací. Vraťme se zpátky k tomu pornu. Ono tohle to je ta pomoc. Ale na druhou stranu ten návyk způsobuje, že můžeme mít odřený penis prostě a nefunguje nám sex se ženou. Po nějaké době nedokážeme se už vůbec přirozeně vzrušit a potřebujeme odborníka, který nám vlastně jako pomůže od toho porna, protože jak ta hlava, tak ten penis začnou být přestimulovaný. To znamená, že tam nedochází k přirozený vzrušení. Strašně se sníží ta citlivost a my bychom pak potřebovali, aby naše žena byla, aby se chovala jako prostitutka nebo nějaká pornoherečka, aby my jsme tohle to jako zvládali. Jedna žena se mnou sdílela, že vlastně si vzala za muže, který je závislý na pornu a vlastně jemu už k ejakulaci nepomohlo nic od ní, než jako tvrdý kouření a nebo když mu vlastně masturboval penis a nebo když tvrdě přirážel ze zadu a díval se přitom na porno. Což je pro mě jako strašný, smutný a když s tím jako chtěli něco dělat, tak on vlastně z něj lezla hodně jakoby agresivita a spousta takových věcí. Takže jako zajímavý, že tam to bylo i terapeuticky jako blbě. A to porno
ono na jednu stranu nás uvolňuje, ale na druhou stranu nás úplně vypíná a nějakým způsobem mění prostě to naše vědomí. A ještě druhá věc, která je s tím prej spojená, nevím, nemám to zjištěný, ale přijde mi to zajímavý, aspoň si to jako promyslet, že když vlastně jako stříkáme a díváme se na to, jak je tam ještě jakoby jiný muž, tak se nám určitým způsobem prej, ten nějaký výzkum americký, mění i sexualita. To znamená, že my vlastně naše jako fantazie se začínají obohacovat tím, že začneme být by. Nevím, jestli je to problém, mně to nepřijde jako problém hold, tak prostě... Mně to přijde, že se rozšiřují moje možnosti teda. No, to je jako jiný pohled tady na to, že možná je to vlastně jako dobře, jo, ale spousta mainstreamových mužů se toho vlastně by mohli být geové, což je pravda. Ale to je něco jako jiného. Tak a řekni k tomu něco, k tomu, k té necitlivosti a k těmhle těm věcem, co si chtěl. Jako já vidím ten problém, zase samozřejmě souhlasím s tím, co řekl, možná jako se může na to pojazit trošku jako z jiné strany, ve smyslu toho, že fakt ten penis, tím jak ho, a ještě od malička, že jsme vlastně navíkli, jako že rychle si to musím udělat, tak ho budu rychle. A zbavit se to. Tak vlastně jsme jakoby navyklí na velmi intenzivní stimulaci. Jo? A jedna z těch cest, jak z toho, když už teda masturbuju, tak fakt používat volej nebo nějaký gel a velmi jako jemně ten penis držet a pomaličku se vlastně vzrušovat, dýchat si u toho a fakt by to mělo trvat třeba aspoň 10 minut, čtvrt hodiny. Ještě tam je stažení, že ti do toho skáču, no. Abych ti to neto, že spousta těch mužů vlastně jde do stažení, jo, a neudělají se... No, stažení u toho počítače, že jo? No. No. A to stažení takže... právě je opakem toho, co bychom měli být, to třeba říká Dejda, že správný sex muž, teda muž, který má správný sex, je, že má stopořený penis, ale úplně zrelaxovaný tělo. Jo, no, a říkal, no, že zná jenom velmi málo mužů. Ta kdy je žena nahoře, protože tam jako vlastně ten muž tohle může dokázat. Šiva pozici. Takže jednak ta citlivost toho penisu. Jo? A když už teda jak z toho je, že fakt jako velmi jemně. A co je jako další problém, nebo co já vnímám, tak vlastně, když opravdu ten muž často masturbuje, a u těch mladých kluků to může být třeba několikrát denně, tak vlastně oni jako vůbec nemají zájem o ty holky. Jo? Tím, jak je fakt vystřelený, tak on vlastně si radši půjde zahrát nějakou hru, nebo... Pornohry, přesně. To taky, jo, ale vlastně jako... Protože samozřejmě jako pro muže být se ženou a dobývat je v podstatě strašně složitý, jo, a je to takový jako, já nevím co, a ty holky si strašně vymýšlej a tohleto a tamhleto. A vlastně, protože mužský princip je zjednodušování, tak oni si prostě zjednoduší život, jo, pro ty chlapy, protože je spousta jako možných způsobů, jak trávit volný čas, tak si ho prostě toho sexuální napětí si prostě jako vyřeší pornem a můžou dělat spoustu jako jiných zajímavých věcí, než se rozhodat s nějakou ženskou. Jo. Za Komančů prostě těch možností tolik nebylo, tak nás prostě vyzbavil jako chodit za těma holkama, že jo? Protože to byla taková jako prakticky jediná možná zábava, že jo? Na televizi se koukat nedalo a jinak co. A já to tak jako trošku možná teď zjednodušu nebo vulgarizuju, ale jako fakt se tohle děje a co se děje dál, tak samozřejmě ty chlapi, jak se honí za tím výkonem a kolikrát prostě ještě do těch posiloven, jako a že fakt se tam unaví, že dneska si víc stěžují ženy, že mají málo sexu. Za mých mladých let to bylo úplně opačně. A to dělá prostě to porno. Takže já třeba, jako já jsem jako ve své podstatě liberál a občas se na porno kouknu, ale mám tam teda radši obyčejný lidi, než ty herečky s těma silikonovýma kozama. A jako ne, ale jako proč ne, jo? Prostě jsem tam, proč ne? Ale vidím, jako, že v podstatě by bylo pro lidstvo lepší, kdyby se to porno úplně zakázalo, nebo prostě by nebylo, no to asi nejde úplně. Ale vidím to jako dneska obrovský problém ve vztazích, protože ty chlapi vůbec jako do těch vztahů vlastně nechtějí jít, oni nemají vůbec motivaci. Proč by jako vlastně se měli s těma ženskýma otravovat, protože
Ono to samozřejmě souvisí i s tou polaritou, že jo? To je to známý úsloví pro ženu, že chceš-li získat srdce muže, musíš potěšit jeho pohlaví. No jenom, že když to jeho pohlaví je potěšený třikrát denně u porna, tak jako tam ta žena vlastně vůbec nedostane prostor, aby se k tomu muži dostala. A on ji nehledá, protože co, že jo? No a hlavně je to tak, že on vůbec nečeká, že by se mohly dít nějaké emoce. Jo, protože v tom pornu prostě ty emoce, to je ta poslední, tam největší emoce je, když ona přijde, manželka, a on tam je s její kamarádkou, tak udělá a ona kamarádka na ní udělá pojď, a ona udělá tak jo, no a je to jak u debilů, že jo, prostě není to vůbec pravdivý, kdyby to bylo jako pravdivý, tak to vypadá úplně jako jinak prostě a že ženy nejsou vůbec porno. Jo, můžete zažít porno, můžete si to jako zkusit, je to taková malá výseč vlastně té sexuality, ale ta zdravá sexualita je mnohem víc jakoby věcí, než jenom to tření a ta touha a to mlaskání. Jo? Prostě. Problém je totiž ještě v tom, že jako pro velkou část dětí a dospívajících je porno vlastně zdroj informací o sexualitě. Jo? A mám zase tu zpětnou vazbu, jako že opravdu to tak je, že vlastně ty holky mají pocit, že se mají chovat jako ty pornoherečky a ty kluci mají pocit, že se mají chovat jako pornoherci a že když ta holka jako dělá trošku drahoty, tak je nějaká divná. Jo? Ale oni to fakt jako vnímají, že prostě ta holka je divná, když prostě hned si nenechá postříkat kozy. Jo? A nebo že nevystřídají všechny ty polohy a že si a hned si druhým sexu análsky uděláme, že jo. A hodně si lidi... Ale problém je, že ještě větší než ty kluci, tak ty holky mají pocit, jako že sami jsou nějaký divný, když vlastně jako vůbec necítí to, že by měli prostě se chovat jako ty pornoherečky, jako prostě ty mladý, 16, 17, 18, holka, no jako to vůbec, jo. To je tak strašně jako jinak, a ty holky vlastně cítí jako strašný zmatek, než se samozřejmě dostanou k nějakým relevantním informacím, že vlastně teda, no tak ty ženy se teda v tom sexu mají chovat takhle a já to tak necítím, já to tak vlastně nechci, mě to je vlastně úplně odporný a ten kluk to po mně bude chtít a já to budu muset udělat, když teda se s ním chci vodit za ruku, tak mu ho budu muset jako vyhonit hned a vykouřit a nechat si to nastrkat všude, kam to jde, jo. Fakt prostě tohle holky jako řeší ty mladý prostě. Takže já fakt dneska, tak jak jsem jako jinak liberální, tak vnímám porno jako velký problém západní civilizace. Já si troufám tvrdit, že to je jedna z možností, proč vyhnem. Protože prostě jo, to jsem chtěl říct, že já si myslím, že koronavirus a porno jsou ze stejného jako impulzu. Dneska poradí. Jo, prostě, on to třeba někdo neřídí, jo, ono někdy, jestli si pamatuješ, jak byly dělaný s těma myšima takový experimenty, kde bylo pro 9 000 myší vlastně jakoby udělaný box a nakonec těch myší tam bylo jenom 5 000 a pak tam začaly vznikat krasavci, heterosexuálové a myši, který nemají vůbec žádnej chuť na sex. Pohodlný život nás vlastně ničí strašně. No. Jo? A čím ho chceme pohodlnější, tak tím více vlastně ničíme. A to je takový pořekadlo, že dobré časy plodí slabé muže, slabí muži plodí špatné časy. A tak nějak, no prostě jako, že jako teď jsme fakt zažili prostě takový období, kdy nám bylo vlastně jako civilizaci strašně dobře. Mohli jsme si vlastně, nemuseli jsme řešit žádný vážný problémy, jako ohrožení života nebo něco takového. A pravda je, že, a to mám tu zkušenost zase z mých klientů, jako když lidi nemají v životě problém, tak si ho prostě vytvoří. Jo, to prostě bohužel takhle je. A my to takhle podle mě prožíváme jako civilizace, takže nevím, jestli se s tím dá něco dělat, ale jako na té úrovni jednotlivců samozřejmě ano. Já myslím, že člověk stejně musí začít u sebe. I kdyby my dva jsme teď udělali ligu proti pornu, tak to nic neudělá. My maximálně můžeme říct, jak to máme my. A já teď tady pošlu několik po sobě jdoucích dotazů, které nám trošičku ukazují, Danieli.
Asi jsem ženská, tak si rád představuju to schované. Ženská nejseš, ale prostě baví ti zrovna teď bejt asi jakoby v té feminimní části. Jo? Mm. Každá bytost, když chce jít do třetího levelu, musí nejdřív objevit ten opozit. To znamená, když jsi žena, tak se musíš naučit o sebe starat, musíš se umět vést, musíš být zodpovědná, musíš dělat tyhle ty věci, aby se dostala do třetího levelu, naplnit se sama, jo? Tyhle ty věci, které dělají většinou ženy teď na všech těch seminářích. Takový ty duchovní semináře pro ženy, to je přesně tohle, to semináře Bohyní, Denisa dělá různý věci. To jsou velmi důležitý, úžasný semináře pro ženy, kde pracují na sobě. A vlastně zvedají i určitým způsobem tu maskulinní energii. Ale potom z toho jsou unavený, stažený a nějakým způsobem chtějí ještě něco jako dalšího, protože jim vlastně tohleto přijde málo a objeví ten třetí level. O tom hodně učí Denisa v těch různých věcech. A vlastně jakoby propojit tu svoji ženskost, ale i tu svoji mužskost, to je jako velká otázka. A stejně tak potom pro nás, pro muže, my nemůžeme být jenom tvrdý, zaměřený na prachy, prostě na sex a na jednoduchý věci, jako je ten první level, prostě adrenalin, jo, tyhle ty věci. Ale potřebujeme citlivost, potřebujeme chování se k dětem, potřebujeme prostě umět být maséři, potřebujeme prostě mít intuici, potřebujeme spoustu těch feminimních vlastností taky objevit, aby jsme měli ty zážitky v těle. A to feminimní nám totiž všechny ty orgazmy, co tady popisoval Ivo, tak je feminimní složka toho mužství. To znamená, já cítím víc sám sebe, než svoji ženu. Jo? V té chvíli, kdy se to učím. Takže vlastně je lepší se to učit sám, anebo v nějakém doprovodu, nebo na nějakém semináři, protože to depolarizuje ten vztah. To znamená, kdykoliv muž ve vztahu má víc emocí, víc cítí sám sebe, má lepší intuici a lépe a vlastně potřebuje uvolnit, potřebuje pochválit, potřebuje, aby ho někdo jako vedl nějakýma věcma, třeba už je čas, lásko, pojď už. A on, Ježíš, já nestíhám. Jo, tak to je feminimní energie, jo, tohle z toho. A vlastně ta žena se cítí přetížená, nebo musí platit složenky, nebo něco takového, tak to je prostě opačná polarita ve vztahu, neboli druhý level. A ten třetí level je, kdy ten muž už tyhle ty věci jako umí, a když chce, tak si jako zapne tu feminimní složku a užije si vlastně ten úžasný let v té energii, prostě je tam. A může si to i regulovat, že si ho vždycky zapne o trošičku méně než ta jeho žena, takže vlastně oba jedou úplně jako daleko, ale ona je vlastně jakoby dál, takže pořád je tam ten rozdíl maskulinního a feminimního. Ale on zároveň stíhá držet ty hranice. Jo? A ten přesně. A to je už jako vyšší hra, že ty vlastně jakoby se do toho jako dostáváš a kontroluješ i to, kdo je jakoby femininější, maskulinější. Samozřejmě lidi na třetím levelu si někdy zahrajou, že dají opačnou tu polaritu a ona vede a on je jako... A je to úžasný, prostě si otočíte submisivitu a dominanci a hrajete si. A to je ten třetí level. Takže to, že teď něco cítíš, je skvělý, protože ty se prohrabáváš tím důležitým druhým levelem, kde vlastně objevuješ, co chceš cítit, co tě baví, o čem je tvoje tělo, jak fungují ty orgazmy, jak funguje ten život, nastavuješ si hranice, jo, všechny tyhle ty věci, které si nastavujeme na tom druhém levelu. Jo. Tak já teď tady dám, jaký máte názor na porno v hlavě, neboli vzrušení, že orgazmus jenom z představ a fantazie. No úžasný. Slyšel jsem, že někdo dokáže jenom pohybem, vlastně, možná to víc pospíšeš i o pohybem pánevního dna a jakoby jemným masírováním ne určitýho typem, protože tam jsou takové tři vrstvy, tak jednou tou vrstvou si vlastně jakoby dostaneš až k tomu, že vlastně ejakuluješ, nebo vlastně se jako uvolní. Neejakuluješ, ale máš orgasmus bez ejakulace. Jo? No, ale já jsem si myslel, že někdo chce ejakulovat, ale jenom v té představě. Jako pokud seš v páru, tak je dobrý si tam teda do té představy dávat tu svou ženu. Jo? Protože jinak se jako od ní hodně odpojuješ. Ale jinak ta práce s tou představou je jako úplně v pořádku. No, takže jo, dá se to takhle. Říká se u porna, že když se vlastně zbavuješ toho porna a my velmi reálně přemýšlíme na tom, že budeme dělat nějaký program o pornu, teda já budu dělat program o pornu, tak jedna z těch technik je, že si dávám fotku ženy vedle toho porna
a vždycky, když stříkám, tak se na ní dívám, takže vlastně jako vytvářím hlubší propojení na těch nervových zakončení těch starých mozků, typu limbického mozku a plazího, jakože vlastně tam pořád je ona, jo, a vytváří to hodně lásky a takový jako přijetí. Skrz druh porna jde poznat i vlastní stíny, ne? Tomáš naráží na centrální erotické téma z našeho Kortače 2 a vlastně ty můžeš spíš zjistit ne stíny, ale můžeš zjistit, co ti chybí, co ti vlastně... No, co potřebuješ doplnit, to znamená... Třeba, co si možná nedovolíš, jo? Takže z tohoto pohledu to možná může být stín, jako jo. Takže já dám několik příkladů. Dvě lolitky a jeden chlapík, prostě. Tak to znamená, že tvoje žena je jakoby moc silná a je maskulinní. Takže ty si tam vlastně představuješ dívku, která je určitým způsobem velmi submisivní, protože ty lolitky tam často hrajou tu submisivitu a takovou jako jednoduchost ženskou, já se nechci někoho dotknout, moc do toho nekecají tomu chlapovi svojí chytrostí, takže je to opak chytrosti a opak toho tý mužnosti, takže je tam dvojitá feminimita ještě. To znamená, že tvojí ženě by si mohl říct, aby byla víc feminimní, aby tě vlastně zahrála takovou jako mega ženskou lolitku a trošku uvidíš, že tak doplní tu energii. Co jsi říkal? Trošku blbou. ne, blbou je špatně. Ne, moudrou. Jo? Jako zralá žena je moudrá. Ženský, no a tahle ta je taková jednoduchá. Jednoduchá. Ještě jednou, já jsem teď tě neslyšel. Ona je taková jednoduchá, ta žena. Ta no, absolutně. Možná jednoduchost, no, ano. No. Když se díváš na stříkací penisy, tak tě začne zrušovat představa, že tvou ženu někdo šuká. Slyšel jsem, na tomu odpovídá krásně tady Indián. Ty slyšíš i trávu růst. To mě přišlo no, velmi vtipné. Ale jako na tom jako něco je, jo, mi opravdu to je popsaný efekt, že muže vzrušuje pohled na souložící lidi. A má to jako ten biologický důvod, že muži, který toto vzrušovalo, byli evolučně úspěšnější, splodili víc potomků, takže my to máme geneticky jako daný, to, že nás zrušuje koukat se na souložící lidi a někteří to dovedli až takové jako dokonalosti, se říká kandaulisti, že fakt si zvou jako domů cizí chlapy a nechají je teda spát jako se svou vlastní ženou, protože je to vlastně jako velmi zrušuje a uspokojuje. Jo. Ale to už je taková jako fakt... A to tady právě popisuje Petr. Tomáši, u mě to nefunguje, porno jsem pozeral kopu, ale jsem tak zarytý heterosexuál, že má ani muži nevzrušují, ani to, že by někdo mal sex s mojou ženou. Prostě je to asi nějaký takový jako vtipný názor tamto. Pro někoho možná jo, pro někoho možná ne, to je jako se vším. Já bych se tím nelimitoval, je to spíš takový reklamní sdělení. Jaký máte názor na častou ejakulaci činění podle starého určení? Doporučuji nestříkat, udržovat si svou sexuální energii a transformovat ji. To pro mě nové téma, nevím, co si o tom myslet. Já možná začnu a ty to dořekneš, protože máš o tom víc. A moje zkušenost je, že každý národ má jiný množství sexuální energie. Říká se, že Brazilci potřebují stříkat mnohem častěji než Češi, a Češi potřebují stříkat mnohem častěji než Číňani, kteří mají prej málo sexuální energie. To znamená, Číňani dávali velký pozor na to, aby vlastně si uchovali tu sexuální energii a učili se ji transformovat. A my Češi, já doporučuji, když se ti chce stříkat se ženou, tak to děláš dobře. A když už se ti nechce, tak už to je jako blbě prostě. A každý Čech to má úplně jinak. Samozřejmě, když je ti 15, tak by si mohl 6x denně, 20x denně někdo a je to úplně jako jedno. Ale já v 45 prostě jednou týdně a přijde mi to jako dobrý prostě. Pak je to takový jako živý. A někdy i bych potřeboval spíš jednou za 14 dní, jo? Že mi to tak jako vyjde jako dobrý nebo jednou za měsíc. Protože mi baví ty techniky, ale záleží úplně na každým. Když dlouho to popisoval Václav od Zdeňka Webera,
Takže on třeba 3 roky vůbec nestříkal a transformoval tu energii, takže se mu to zase jako zarazilo a doufám, že to teda neříkám špatně, ale říkal, že se mu to jako zarazilo a že už pak vlastně neměl vůbec chuť na tu ejakulaci, že se to prostě transformovalo nějakou dobu, jo. Takže se pak zase jako učil, když chtěl mít děti, tu energii jako probouzet. Takže podle mě každá radikální věc je nějakým způsobem jako na hraně, ale nechám ti k tomu říct, ty jsi se tím hodně zabýval, Ivo. No, já jsem si vzpomněl, já jsem studoval lesnickou fakultu a na kolech byla taková prostě řeká uklízečka a těm klukům, když odcházeli ty dámské návštěvy, tak říkala, chlapci, dávejte si pozor, máte toho jenom půl kýble. Takže to byla taková ta holistická učitelka. Ale ty taoistické techniky, teda je potřeba si říct, že vznikaly v císařském paláci, kde ten císař měl tisíce konkubín a stovky, se kterýma měl spát. A samozřejmě při ejakulaci vlastně ztrácíme nějakou část energie, které se v tom indickém systému říká kundalíní. A ta kundalíní je v principu tvořivá energie. Jo? Takže muž, který často stříká, může se stát, že jakoby trošku zlenivý, nemá takovou tu potřebu jako měnit ten svět fyzický. Takže jako určitě bych to nepřeháněl. A jak říká Richard, samozřejmě je to i s věkem hodně. Jo? Jako prostě, nevím, 18-letý kluk, to stačí, když přijde kolem pěkná holka a už pomalu stříká. A samozřejmě tím, jak nám postupně v životě, nebo tak, jak stárneme, tak nám postupně klesá testosteron, který jako má ten, jako působí na vzrušivost a mimochodem taky na citlivost penisu. To je taková možná taky rada, jako když máte pocit, že kor v našem věku třeba se vám snižuje citlivost penisu, tak zkuste třeba kotvičník nebo maku. Jo? To jsou takové jako byliny, které podporují vlastně tvorbu testosteronu a zvyšuje se vlastně citlivost penisu, jako přirozeně se tím podpoří testosteron. Takže já mám v podstatě podobný názor jako Richard. Pro mě je fajn vlastně mít tu možnost stříkat i nestříkat při sexu a vlastně si můžu vybrat. Jo? A pravda je, ale že někdy třeba, když jako si hraju s tou energií, tak když třeba jako, takhle to je, když prožiju několik energetických orgazmů a pak už jako, že bych chtěl stříkat, tak to někdy jako úplně nejde, to je pravda. No, to bylo stejný, no. No, takže jako když už jako, a je to možná i o tom, že jako dopřát si někdy za čas jakoby ten takový ten dynamický rychlej sex, ono je to fajn prostě si to vystřídat, no. Tak, asi tak. Tak. Já tady koukám, jestli tu máme ještě nějaký otázky. Tady ještě jedna. Ahoj, porno jsem si zakázal před 10 lety, ale vizuální představy mě stále chodí hlavou. Je to takové více vzrušující, nicméně vidím, že mě to odpoutává od prožitku v těle, jak na hlubší prožitek. Už jsme to tady popisovali. Vlastně jdeš víc do těch pocitů v těle, začneš si uvědomovat, co cítí tvoje tělo, citlivuješ ho, děláš techniky na to citlivění, ať už třeba to, co učíme na tom našem Kortač 1 s Denisou Palečkovou, Říhovou Palečkou, tak to jsou všechno techniky, které jako velmi oživujou a propojujou to tělo. A ty totiž nemůžeš jenom se zabývat tou slastí, to v tom těle nefunguje. To znamená, pokud se zabýváme jenom slastí, tak s něj nic nedostaneme. Ale to tělo má v sobě jizvy, to tělo má emoce, pocity, které jsou tam ututlané. Takže prostě, když uděláš vaginální mapování, anální mapování, když dostáváš tu energii z těch jizev, tak teprve se to tělo jakoby probouzí, jakoby to vyplí, co tam je, tak se začne jako zprůchodňovat. A vlastně paradoxně lidi, kteří mají hodně těch šťastných pocitů v těle, tak jsou hodně jako prošli určitýma terapiema, práci na sobě, zvědomováním, meditacema, masážema, jo, prostě jakoby je tam hodně práce za tím jejich životem. A není to jako, že jenom slízneš smetanu, prostě, že se naučíš nějakou dechovou techniku,
anebo že se ponoříš do studené vody, to prostě jako nefunguje. Jo? Ty potřebuješ jako dlouhodobější praxi, která tě prostě vede stále znova do těchto těch jako věcí a odkrývají se vlastně jakoby ty vrstvy jako z cibule. Jo? To znamená, objevíš prostě vrstvu zranění od tatínka, odkryješ to, pak vyřešíš tak s mámou, odkryješ to, najednou si ti strašně moc citlivý třeba prostata, pak si vyčistíš prostě vztahy s partnerkama a odpustíš sám sobě. Třeba půjdeš nějaký seminář, kde si jako odpustíš, najednou ti pojedou slzy, vůbec nechápeš, odkud se to vzalo, co se to tam jako vzalo a ty najednou začneš jako cejtit. Jo? Takže všechny tyhle ty věci jsou psychosomatický a jsou jako propojený. A my často jakoby chceme jít jako k cíli, ale chceme jakoby obejít tady tyhle ty prostě věci a často je ani nevidíme, že to jako chceme obejít. Jo? To znamená, my tam jako jdeme a vůbec vlastně nevíme. Je to jako, když bys někam běžel a byl si na takových gumách a vlastně čím seš k tomu blíž, tím tě ty gumy jakoby víc táhnou dozadu. Jo? To je, když je tam nějaký trauma, že to jako nemůžeš trefit. Takže ty se musíš jako otočit, přestat jít tím směrem za tím potěšením nebo za nějakým jako cílem a vyřešit si ty věci v tom vzadu. Prostě vyřešit si to, že musíš poděkovat otci opravdu z hloubky, poděkovat mamince, odpustit matce, odpustit otci, odpustit sobě. Musíš si zcitlivit tělo, naučit se prostě jako správným způsobem dotýkat se té ženy, zcitlivit si to vědomí, začít léčit svoje pohlaví, pracovat s dechem, to je strašně důležité. Naučit se pracovat třema až čtyřma klíčema, to znamená pohyb, jak správně hýbat tím tělem, jako cítit, jak nechat ten pohyb jít zevnitř. Jo? Prostě, když jsme v té feminimní části... Ale dovolí ho. No, necháš to jako jít zevnitř. Prostě. Není to děnej pohyb, je to jako pohyb, který se sám stane. My tomu říkáme třeba řasení, tak jako když jsi, jako kdyby si byla řasa na dně moře. Prostě. Teď jsem to samozřejmě ukazoval z hlavy, takže tohle to přesně není. Jo, je to úplně jako jiný typ takového jako vnitřního pohybu. Už jenom ten pohyb děláš, tak ti to dostává do meditace nebo do spánku někoho, nebo přesně tam, kde jako ti to chybí, tak ti to jako doplní. Potom musíš se naučit pracovat s hlasem. To znamená hlas uvolněný, jednoduchý, provibrovaný. Prostě. To jsou věci, které jakoby strašně pomáhají vlastně jakoby tomu orgazmu. I když ho nevyjadřeš v té chvíli, kdy ho děláš, tak ho potřebuješ prostě mít uvolněný ten hlas. A je to i obrovský sexy, když ten muž umí mluvit správnou intonací, když umí zpomalit, když říká hezky jedna, dvě, tři. Jo? Tak už jenom to zpomalení prostě vytváří na té druhé straně jakoby tu energii, sexuality a živosti. A takže to máme pohyb, hlas, dech. Dech je strašně důležitý. To je nejdůležitější klíč vůbec ke všemu, protože dech je první věc, kterou uděláme, když se narodíme. Nadechnu se. Kdo se nenadechne, tak se narodil a nedívá se teď tady na ten Facebook. Zkuste nejíst, můžete nejíst 40 dní. Zkuste nepít, můžete klidně jíst, nepít 3 dny. Ale nedejchat, zkus nedejchat 10 minut. To prostě jako musíš být hodně vytrénovaný, aby si dokázal 10 minut být pod vodou. Jsou takový lidi, ale většinou člověk potřebuje jako minutu. Takže dech je ta nejdůležitější věc a dokážeme tím velmi ovlivňovat vnitřní homeostázu, vnitřní pocity, to, co se děje, to, co cítíme, můžeme podporovat tu energii. A pak jsem říkal čtvrtý klíč, dotek. Dotek sebe sama, jo, když třeba masturbuju, nebo když se masíru, nebo někoho se dotýkám, tak dotek, vůbec dotek s prostředím. Jo. A ta poslední, pátý klíč je vizualizace. To znamená, já si ty věci umím představit, i když je ještě nemám. Jo? To znamená, já si vlastně jako představuju, že třeba ta energie jde dolů a jde nahoru. A je zajímavý, že v moderní fyzioterapii se třeba dělají určitý jako polohy a ty se máš někam dívat a na něco myslet. Jo? Prostě, že to, že se třeba dívám dolů, způsobí už určitý nastavení naší mysli. Jo? To znamená, všechny tyhle ty a poloha těla a ta vizualizace určitá, která vypadá velmi ezotericky, tak ona
pracuje na úrovni mozku. A ten mozek je vlastně to, co dává dohromady celý ten svět kolem nás. Ten, to je, tady je chaos nějakých prostě částic, ale z toho chaosu prostě dělá ten svět náš mozek, což je jako dokázaný, to nemusíme řešit. Máme zpoždění, nikdy ten svět nevidíme přesně takový, jaký je, každého vidíme jinak, to si nemusíme dokazovat, i když v hádce máme pocit, že žena ho vidí úplně stejně jako my a jenom, že ona lže, že jo. Jo, prostě tak to jako není, každého vidíme jinak, vidíme úplně něco jiného, slyšíme úplně něco jiného a právě na to těchto těch pět klíčů nám pomůže vlastně dosahovat toho, co my chceme uvnitř toho těla. No, ale aby si tohleto měl, tak musíš vědět, co chceš a kam jdeš, protože když vlastně jakoby nevíš, tak se samozřejmě velmi často děje, že se spontánně někam jako dostaneme, něco jako zažijem, ale je to často jako takový dárek na cestě, jako ty vůbec nevíš, odkud to přiletělo, stalo se to a pak to vlastně začneš hledat. Jo? A tohle to hledá. No, ono to může být taky tak, že ten dárek mě pomůže objevit, co nechci. Přesně, co chci, nechci, to je jedno, ale jakoby vlastně ten cíl, že ty hledáš, že ty se dostaneš takzvaně na cestu a díky té cestě dostaneš určitou praxi do toho života, protože se začneš jakoby ty věci. A to je velmi jako maskulinní, jasný a je to, někdy se tomu říká yoga. Jo, yoga je, že jakoby pravidelně pracuju, nebo se tomu taky někdy říká, no to je jedno, cesta, prostě pád, jako je to moje duchovní cesta. To znamená, já nějakým způsobem kultivuju toho ducha. A k tomu samozřejmě potřebuju ty dané věci, které jsem tady teď popisoval. Tak. A samozřejmě já potřebuji taky kamarády, který mě prostě v tom pomáhají, když jsem jako nechce a který mě můžou jako posouvat. Je zajímavý, že tohleto přesně, co popisuju, tak určitý buddhistický školy to jakoby shrnujou a vlastně tomu říkají jako takové jako základní stavební kořeny jakýkoliv duchovní praxe. Že ty musíš vidět, že něco jako jde dosáhnout, to znamená nějaký buddha ti to řekne, musíš vědět nějaký vědění, který se musíš k tomu jako dostat, musíš mít kamarády, pak musíš mít nějakou praxi, kterou se k tomu dostaneš. A to je celý. To je zajímavý, ne? Jak oni si to takhle jako tam... No, já bych tomu dodal, že velkým učitelem jsou právě ty ženy. No? Určitě. Partnery, to je nejvíc. Ty prostě tím, jak oni jako základem toho ženského principu je změna, vylepšování a tak, tak oni nám nedovolí zůstat jako na jednom místě, ale neustále s náma tak jako cloumají jemně, ale jasně, a seš přítomnej a víš, kam jdeš a když to nevím, tak ona je nasraná, protože necítí tu jasnost té vize toho, že vím, kam směřuju, že tam jdu a každý den něco pro to málo aspoň udělám. A když to jako nedělám, tak ty ženy jsou nespokojený a oni ani neví proč. Jo? Prostě mají pocit, jako, že jsem byl na hovno a vlastně vůbec neví, proč jako se mnou mají bejt, protože prostě my jim nedáváme to, co od nás chtějí, jasnost a pevnost. A to je jasnost a pevnost v mnoha obměnách, na mnoha úrovních. Samozřejmě to souvisí s tím tvrdým penisem, že jo? A s jasným záměrem, že ano, já se chci s tebou pomilovat. Ale samozřejmě je tam takový to, ale jsem citlivý a jako naslouchám ti, protože mě doplňuješ to, co já nemám, a to je jakoby ta mnohočetnost, mnohovrstevnost, mnohostrannost, netušené možnosti, citlivost. A to je vlastně to, co, jako proč my jsme s těma ženama, i když nás někdy strašně sere, samozřejmě. Jo. To prostě lepší je, jak říká Richard, přisrat se ke skále, než, jo, to je o tom Míchovi, to říká ty, ne, že jak se přisral ke skále, to je takové jako velmi mužské, jakože medituju a prostě 10 let se nehnu. A oni kolem mě postaví ten buddhistický chrám. Tak a jako pro někoho to může být cesta, ale pro běžného chlapa vlastně i to, že jsem ve vztahu a zažívám tam jako ten ženský protipol, tak se tam velmi učím vlastně i jako něco, co je ženský princip, to je přijímání, že přijetí je ženský princip, ale tím, že já vlastně si uvědomím, že ta žena to fakt takhle potřebuje, když je to pro mě nepochopitelný, tak vlastně jako otvírám se, a to už je zase ženský princip, té změně, tomu, že prostě někdy nám ty ženy tak jako hodí vidle do našich plánů, které jsme měli jasně, prostě takhle to bude a takhle to je nejlepší. A ta žena prostě najednou přijde, tohle. Ale pak jako vidím, že to jako nějaký smysl bylo, takže je dobrý prostě to zavnímat.
to neznamená, že vždycky mám tu ženu poslechnout. Jo. Tam je vždycky jako uvědomit si a jako projasnit to, proč ona zrovna teď říká jako něco jiného, než si myslím, že je v tuhle chvíli správně, že takhle máme směřovat. Jo. A pak si říct, no ale sakra, nedává to jako smysl, že ona chce prostě něco červený kachličky místo modrých. Ale když jako tady pak si uvědomím, no jo, ale když jako to promyslím dál a dál, tak tam vidím problém a vlastně dostaneme se třeba do nějaký situace, která už jako moc nemá východisko, takže řeknu, sorry miláčku, ale já prostě jsem si prošel tady těma krokama a vidím, že tady prostě můžeme narazit na nějaký problém, který jako není technicky řešitelný. A on říká, aha, aha, no dobře, tak to uděláme, jak říkáš. No, ale je důležitý fakt to vnímat, jako, že ona tam něco prostě vnímá a tím, že já jako dojdu někam, tak si vlastně uvědomím třeba i slepou uličku, na kterou by se třeba jako dostal, bez toho, že ona by to řekla, ale jo, ten ženský element tam do toho života přináší takovou tu intuici a různé možnosti a hledání třeba různých možností, jo, my prostě si zvolíme ten jeden směr a jdeme a přitom ten druhý směr, jako když trošku uhneme, tak by fakt možná byl lepší a je dobrý si to tak jako se nad tím zamyslet, a jako vnímat tu ženu a slyšet ji. Neříkám, že máme ženu vždy poslouchat, ale určitě ji máme slyšet a jako přemýšlet o tom, co nám říká a vnímat a hodnotit to, jestli nám to dává smysl. Klidně mluv, já si potřebuji jít na záchod. Jo? A nemáš tam nějakou otázku? Počkej, oni se na nic neptají, ona je nic vůbec nezajímá. No, to už jsem tam posílal. No, co když, no, to tady už jsem, tohle to tady mám možná, ale to už jsem jako říkal. Tak nahoď, já se třeba chytím tomu. No, on už tady nikdo nic neříká. To je jedno, my budeme pomaličku končit, já jsem teď, jak jsem to začal hledat, tak mě to přestalo tlačit tolik, mě tady mrznou nohy, protože já mám nahoře teplo, ale dole mám zimu, jak jsem tady teď nově vlastně přijel z Brna. Čímž chci říct, že jsem vůbec nejel přes asi 12 okresů. Už a asi... Tak ty jsi jel pracovně, že jo? Ty jsi jel z práce, no, a tě se z domů. Měl pracovně, protože já pracuji v Brně a tady bydlím, že jo? Takže já dožiju. No a pracuješ teď, takže já z jedné práce do druhé, takže... No a hlavně moje žena tam pracuje, takže to je jako nejdůležitější, protože mi se tam nějak potřebujeme dopravit. A takže já bych pomaličku vlastně začal možná jako přistávat. Já jsem moc rád, že jste se dívali tady na tenhle ten krásný webinář, který měl být původně tak jako hodinu, ale krásně se nám jakoby rozjel. A já si myslím, že bych přizval Iva, ale příští týden a to už jenom do té uzavřené skupiny, protože já jsem to prostě nastavil do všech těch, takže zdravíme holky, to příští týden tady nebude. Ale chtěl bych prostě ho pozvat. Samozřejmě, pokud by to ženy zajímalo, tak můžeme spolu s Ivem vysílat ještě i jakoby do našeho normálního profilu. Ale my jsme chtěli dát vlastně vám, chlapům, tu možnost doptat se na ty intimní věci, na to, že tady se někdo ptal, jak vlastně ty techniky s těma ženama, který tady Ivo popisoval, tak... Jak vlastně pracovat s tím vědomým BDSM a s dalšími věcmi, což si myslím, že když jsi jako žena, tak potřebuješ, aby tvůj chlap to uměl a nepotřebuješ se na to jako poslouchat od nás. Takže my bychom se příští týden vědomně soustředili na vědomé BDSM, což mě jako zajímá, na tu práci vlastně s tím hodným klukem a s tím zlobivým, protože to jsme tady tolik neprobírali, ale jako je toho tady hodně, já bych to tady uměl vypíchnout. A nevím, co bych ještě víc řekl. No, já myslím, že jsme toho namluvili dneska až dost. Já jsem raní ptáče spíš, takže já už tak jako trošku dojíždím. Já jsem si dal mimořádně kafe pozdě. Já taky. A to mi nastartovalo teda, no. No. Tak jo. Webovky na mě vidíte. Kdybyste chtěli nějak jako soukromou konzultaci, tak se přihlašte. A jinak samozřejmě budeme tady v té skupině odpovídat na nějaký dotazy. Dneska už teda asi ne, ale tak v průběhu týdne. A tak. Tak jo, tak se mějte. Zdravím ze Slovenska. Taky a já zdravím ze Šumavy. Mějte se hezky, pa a někdy někde.
přejme si, dělejme si vizualizaci, že žijeme normálně, že se setkáváme na party, že jezdíme na koncerty, že můžeme se spolu jít na klidnou demonstraci back, a není to kvůli rouškám, ale prostě jenom tak si někam chceme jít, že se můžeme jít koupat do bazénu, že můžeme do sauny, pane bože, do sauny, viděli, tady je kolem takových wellnessů, jako s pramenama. Můžeme jít do wellnessů, my chceme jít do wellnessů, babišku. Kousek, malinko, vo Velikonocích by to šlo, ne? Teď ve wellnessu se to nešlo. Ale jo, dočkáme se. Já myslím, že to přijde, ale až budeme dostatečně duchovně zralí asi. Tak jo, přátelé, bez roušek, ahoj. Čau, a mějte se moc hezky a já končím. Pa. Pa. Ještě ne.